kvalita našeho života. Co bych tedy si dovolil popřát kryptoekonomice? Co nejvíc ze strany vlády teda chci říci. Co nejvíc otevřených a přístupných postojů k inovacím, minimální regulatorní překážky a rámce, flexibilní právní rámec, dal bych důraz na slovo flexibilní, a dostatečně otevřený, aby co nejméně omezoval, ale jenom, řekněme, hlídal férová pravidla. No a stát, který bude spolupracovat a pomáhat rozvoji a nebude hledat příležitosti dusit tento rozvoj. Takže tolik z mé strany. Děkuju, vítám vás na půdě Senátu. Děkujeme za tento námět e-státu. A jak už zde Eda zmínil, není to první stopa v Senátu a doufám, že ani poslední. Ať se vám daří. Tak, dalším příspěvkem, já tady mám krásný nadpis Stát jako akcelerátor nebo brzda inovací a růstu. A poprosím pana místopředsedu poslanecké sněmovny Honzu Skopečka. Dobré dopoledne, dámy a pánové, vážený pane místopředsedo Senátu sněmovny, milí kolegové, hosté, účastníci konference. Já bych chtěl samozřejmě nejprve poděkovat za pozvání na tuto konferenci. Přijal jsem ho velmi rád. Považuji to trošku i za pokračování naší aktivity s Edou, kterou jsme rozvinuli v poslanecké sněmovně, kde jsme nepořádali tak velkou konferenci v tak krásném sále, který bohužel v poslanecké sněmovně nemáme, ale uspořádali jsme dva kulaté stoly, kde jsme se problematice Bitcoinu a obecně kryptoměn věnovali. Tak jsem rád, že na to navazujeme takto velkou konferenci a děkuju za pozvání a rovněž musím i zmínit, protože k tomu světu mám blízko, jsem velmi rád, že se znovu nastartovala činnost e-státu, co by předchozí mnohaletý ředitel jiného, sice konkurenčního think tanku, považuju jejich existenci a aktivní činnost za nezbytnou pro pravici v České republice, proto, aby politika pravice se nevyprazňovala, dokázala přecházet z tématama, která reagují na aktuální společenský rozvoj. Takže přeju moc, aby ta další etapa e-státu byla úspěšná. Já si myslím, že bych mohl začít úvodem, že se potkáváme na velmi důležité aktuální konferenci, která se věnuje velmi potřebnému a užitečnému tématu, což by tak by mohla začínat jakákoliv konference. Nicméně mohl by to být jaký obecný úvod, ale já si myslím, že u Bitcoinu to platí dvojnásob, protože na jedné straně tady máme opravdu dynamicky se rozvíjící odvětví, které k mému překvapení, stejně jak jsem zjistil v minulosti, tak k mému překvapení v České republice jsme lídry v inovacích a můžeme jmenovat řadu firem, která se v tomto odvětví staly lídrem celého odvětví a působí v České republice. Je to obrovský potenciál a na straně druhé tady bojujeme trošku s neznalostí, někdy s obavou a na straně státu i s nechutí se tomuto tématu, tomuto odvětví, které má podle mého názoru pro Českou republiku velký potenciál vůbec věnovat. Proto si myslím, že je hrozně fajn, že se podobná konference děje a můžeme tady ty mýty vyvracet, upozornit na to, jak skutečně silný podíl na rozvoji kryptoměn má Česká republika, respektive podnikatele v České republice, a přesvědčit stát, aby se tomuto tématu, který má pro něj velký potenciál, začal konečně věnovat. Ta nechuť nicméně, a je důležitý si uvědomit, proč ta nechuť není až tak překvapivá, proč ten stát nad tím zavírá oči a proč se tomu nevěnujeme. A musím k tomu říci, že prostě žijeme ve státě, který příliš
podnikavosti individuálních lidí, vynalézavosti individuálních lidí, podnikatelů nevěří. V nejlepším případě je chce kontrolovat, v tom horším případě chce samotnou činnost řídit on sám, protože těm běžným jednotlivcům zkrátka nedůvěřuje. To si myslím, že je obecný trend a obecná nálada, obecný stav nejen v České republice a že to dopadá nejenom na téma kryptoměn, odvětví kryptoměn, ale na jakékoliv, na jakoukoliv oblast lidské činnosti. Dalším tím důvodem nechutí vůči kryptoměnám je to, že podle mého názoru kryptoměny vznikly vlastně v reakci na to, jakým způsobem se státy, respektive centrální banky, začaly ke svým měnám chovat. Mám tím na mysli zejména velmi extrémně uvolněnou měnovou politiku, kterou jsme v minulosti zažívali. Začátek používání netradičních nástrojů měnové politiky, jako je kvantitativní uvolňování, jako jsou záporné úrokové sazby, které samozřejmě lidem, kteří příliš takto aktivistické hospodářské politice nevěří, také vedly k tomu, že takové měně nebudou důvěřovat, protože tuší, že taková politika na měnu, kterou drží, bude mít své důsledky, které si myslím, že v dnešní době vidíme v přímém přenosu ve velmi vysoké inflaci, na kterou naše generace nebyla vůbec připravená a nebyla vůbec zvyklá. Nicméně já tu také dnes reprezentuji svým způsobem státní instituci Poslaneckou sněmovnu a jsem přesvědčen, že ten stát má dvě možnosti. Buď bude dál zavírat před odvětvím kryptoměn oči, to ale nebude znamenat, že se svět kryptoměn zastaví, že se přestane rozvíjet, že přestanou podnikatelé vytvářet nové inovace, že přestanou v tomto odvětví vydělávat. To se opravdu nestane, to odvětví bude žít svým způsobem, akorát bude žít někde jinde. Nebude žít v České republice, ale ti inovátoři a ty velké podniky, ze kterých jsme mohli mít v České republice, odejdou do zahraničí a budou přispívat k růstu hrubému domácímu produktu ve Švýcarsku, v Německu, v Británii, tak jak se to konec konců v některých případech už stalo, protože tam odešli nikoliv snad proto, že by tam byly nižší daně, ale čistě jenom proto, že tam stát dokázal nastavit elementární pravidla hry, nastavit legislativní rámec, ve kterém podnikatelé mohli svobodně pracovat, inovovat a vytvářet zisk. Ta druhá varianta je, že stát před tímto odvětvím a před jeho rozvojem přestane zavírat oči, přijme ten fakt, že zkrátka i v důsledku jeho chybného chování v měnové politice tu jsou lidé, kteří se prostě rozhodli vytvářet svobodně alternativní měnu a nastaví ta legislativní pravidla tak, aby se v České republice dál to odvětví mohlo rozvíjet, aby jsme dál byli těmi hlavními inovátory, kteří se na rozvoji celého toho odvětví budou podílet. Pokud se proto rozhodne, tak si myslím, že musí nastavit ta minimální pravidla hry. A já jako ekonomický liberál, ať jsem často označován za konzervativce, tak ten původ je ekonomický liberál, jsem přesvědčen, že stát tady nemusí vymýšlet nějaké drastické, dramatické regulace. Nesmí se stát, že to odvětví přereguluje, ale musí udělat a nastavit alespoň základní legislativní rámec, který dneska chybí. I ekonomický liberál prostě uzná, že má-li se nějaké podnikatelské ekonomické odvětví rozvíjet, tak do něj sice nemá zasahovat, nemá ho přeregulovat, ale musí nastavit základní elementární pravidla hry, aby to podnikání vůbec mohlo existovat. To v České republice dneska není. V České republice takové legislativní prostředí jasné, srozumitelné nemáme a to je úkol pro nás, pro politiky, pro vládu, máme tu zástupce ministerstva financí, jsme tu my tvůrci legislativy, ať už v Poslanecké sněmovně nebo v Senátu a já jsem přesvědčen, že je na nás, abychom
tu příležitost uchopili a v otázce kryptoměn vyřešili zejména nejasnost v otázce zdanění, umožnili, aby kryptoměny byly jak investičním nástrojem, tradičním srovnatelným investičním nástrojem jako s ostatními tradičními investičními nástroji. Konec konců dneska v realitě prostě investoři část svých prostředků vedle akcí či jiných cenných papírů směřují i do kryptoměn, přestože ty kryptoměny jsou legislativně upraveny jinak a komplikuje to těm investorům život. A je to samozřejmě i úprava k tomu, aby se kryptoměny staly tím, čím původně chtěly být, a to alternativní měnou. A dobře víte, že ti, kteří ji chtějí používat jako způsob placení, jsou dneska rovněž tou daňovou legislativou de facto od toho odrazovány. Respektive to je to komplikováno tak, že se tento způsob využívání kryptoměn vůbec nedaří. A posledním tím velkým tématem, které je společné jak pro politiky, tak pro samotné insidery a pro tu část bankovního sektoru, je nastavit pravidla a přesvědčit Českou národní banku, naše obchodní banky, třeba i prostřednictvím České bankovní asociace, aby se bankovní sektor a odvětví kryptoprůmyslu otevřel, abychom neslyšeli a nezažívali to, že podnikatelé, kteří jsou na kryptoměnový průmysl napojeni, mají problémy vůbec otevřít účet u obchodních bank v České republice. To jsou podle mě tři klíčové věci, které je potřeba vyřešit proto, abychom nastavili elementární pravidla, nevyháněli jsme podnikatele z tohoto sektoru do zahraničí. Dovolím si ještě dvě poznámky, ačkoliv jsem zastáncem nízkých daní a myslím si, že náš dnešní problém veřejných financí je na straně výdajové, ať to z mediálních nebo politických diskuzí vypadá tak, že máme asi na světě téměř nejnižší daně, protože neslyším v posledních týdnech jiné nápady než na zvyšování daní. Pravděpodobně žijeme v nějakém daňovém ráji, který má extrémně nízké daně a potřebujeme je zvýšit. Tak přestože si toto nemyslím, tak i pro ten stát mohou být kryptoměny tím, že legislativně ukotvíme prostředkem k tomu, že nějaké daňové inkaso v budoucnu v České republice vzroste. Byť to nepovažuji za to nejdůležitější, co je s kryptoměnama a i s jejich užitkem pro Českou republiku spojeno, tak si myslím, že řádově desítky miliard korun, a viděl jsem tu studii, která byla vypracována na Vysoké škole ekonomické v Praze, tak desítky miliard korun v nějaké časové řadě 10 let to pro Českou republiku nabízí. To je jedna věc. A druhá věc, myslím si, že to je příklad toho, že pokud skutečně chceme vsázet v České republice na inovace, tak inovace nelze zařídit tím, že stát přerozdělí dotace vybraným podnikatelům na inovace a že ty inovace prostě vzniknou ze spoda, vzniknou spontánním vývojem bez nějaké podpory státu. Konec konců, když si přečtete poslední zprávu Nejvyššího kontrolního úřadu a zjistíte, jakým způsobem a jak efektivně byly využity prostředky na dotace v kapitole Ministerstva průmyslu a obchodu právě na inovace, tak zjistíte, že žádnou velkou inovaci, která by přinesla České republice zisk nebo nějaký technologický rozvoj, ty dotace nepřinesly. Je to samozřejmě nesmysl, žádné dotace nikdy žádnou inovaci přinést nemohou. Inovaci mohou přinést pouze podnikatelé, dravci, kteří prostě chtějí se v podnikání posunout dál, chtějí vydělat, chtějí uskutečnit zisk, to je ten hlavní motor inovací, nikoliv jakékoliv státní dotace. Pokud se kryptoměny stanou příkladem toho, jak to má fungovat, tak to bude dobré nejenom pro kryptoměny jako takové, ale pro celou českou ekonomiku, která se musí znovu stát z toho dotačního socialismu tržní ekonomikou. A já si myslím, že do tržní svobodné ekonomiky patří i takové svobodné projekty a měny, jako jsou kryptoměny. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji Honzovi Skopečkovi. Dalším příspěvkem nás obohatí člen NERVu Dominik Stroukal. Krypto jako jedinečná příležitost pro konkurenceschopnost České republiky. Prosím. Díky moc. Jinak vážení, já ještě si do toho dovolím vstoupit. Máme tady vlastně tři panely. A abychom se nenudili,
tak ty panely by měly být taky efektivní a jednotliví vystupující dostali doporučení, je to samozřejmě doporučení, že ten jejich příspěvek by měl trvat kolem 6-7 minut, a aby vznikl prostor i pro nás, publikum, abychom se mohli ptát. Tímto nechci říkat, že budu tady klepat na stůl, ale ty příspěvky by tak nějak kolem těch 5-6 minut měly být. Děkuji. Nepřímá. On už Honza většinu věcí, které jsem chtěl říct, řekl, takže já můžu být stručnější. Vážení místopředsedové a vážení v sále, musíme si ujasnit jednu věc. Já jsem tak trochu na dvou židlích. Oni existují dva kryptosvěty. Ten jeden kryptosvět je ten podzemní, undergroundový, o kterým rád přednáším, a teď je to zhruba 10 let přesně od nějaký první přednášky, kterou jsem právě na Vysoké škole ekonomické o Bitcoinu tehdy měl. A mysleli jsme si, že to zajímavý je ten undergroundový kryptosvět, který reaguje právě na to, co dělaly centrální banky, který se staví proti tomu, co jsme viděli kolem nás. Ale vedle něj poměrně přirozeně vyrostl i druhý svět. V tom prvním podzemním, přiznejme si to, moje bitcoiny vůbec nezajímá, co si tady lidi v sále myslí a co se bude dít a nebo nebude dít, protože mám je u sebe, mám je na hardwarové peněžence, která vznikla tady v České republice a fungují tak, jak jsme to kdysi naplánovali. Naštěstí možná pro Českou republiku, tady vznikl ten druhý svět, ten svět třetích stran, protože ve chvíli, kdy jsem po první přednášce, kterou jsem takhle před těmi 10 lety měl, přijel domů do Žadce za svojí maminkou a říkal jsem jí, o čem tak jako mluvím, tak mi říkala, no tam jsou nějaký QR kódy a privátní klíče, ale kdyby si chtěla ten svět vyzkoušet, tak ty třetí strany potřebovala. A byla divoká doba před těmi 10 lety, když jste si chtěli vyzkoušet něco na burze, která dřív prodávala hrací kartičky někde v Japonsku, a potom jste se nemohli divit tomu, že spadla, ale ten svět se hodně změnil. A změnil se k lepšímu a změnil se k lepšímu. Zejména, a to je potřeba tady zopakovat stokrát, zejména kvůli firmám a lidem, kteří byli tady v České republice. Já jsem vyšel z fintechového světa, pracoval jsem ve spoustě fintechových firmách a to spojení financí a technologií se mi líbí. A když se podíváte na mapy českého fintechu, tady je krásná stránka Fintech Cowboys, jako mapy českého fintechu, máte tam různé oblasti. A když o tom přednáším studentům, tak každá jedna z těch věcí, která tam je, s výjimkou jedné malé oblasti, to jsou právě kryptoměny, tak každá z těch firm přinesla model, který viděli někde v zahraničí a udělalo tady v Čechách. Ať už jde o odložené platby a o PSD2 věci, prostě těch fintechových věcí tu máme spoustu, ale všechno jsou to modely ze zahraničí. A tak to má být. Kopírujme dobré věci ze zahraničí, dělejme tady. Ale ta jedna oblast specifická, to je právě ten kryptosvět, tam jsou věci, které kopírují lidi od nás. A to se nám, přiznejme se, jako moc historicky nestávalo. A stát to nedělal, nevytvořil, dokonce to vzniklo možná i v té době navzdory trošku tomu, co se tady dělo. A my jsme dostali na stříbrném podnose celý jeden sektor, který tady funguje, lidi od nás opisují. Je to sektor, ještě dneska se krásně mluví o vysoké přidané hodnotě. Jsou to ajťáci, to prostě nemusíme chodit kolem horké kaše. Je to něco, co skutečně tady něco přináší. A my jsme se teď tak dostali do zajímavé situace, kdy oproti některým zemím, které to neměly takhle naservírované, Lichtensteinsko, Švýcarsko, tak ty okamžitě hned se toho chopí, často až přehnaně a často je to spousta buzzwordů a nesmysl, ale řeknu, pojďte k nám, my tady uděláme blockchainový zákon, když si to přečtete, ona to není žádná hitparada, ale nastaví pravidla v té zemi tak, že řeknou, u nás se můžete cítit bezpečně, u nás se to nestalo. U toho druhého světa, který vyrostl tady u nás v České republice, máme ten problém, že přestože jsme si to tady vytvořili, máme to na stříbrném táce přímo před námi, tak jsme toho nedokázali využít. Vrátíme se zpátky na ten začátek. U toho prvního světa já s tím pořád nemám žádný problém. Ať už tady bude cokoliv, Bitcoin bude fungovat dál a já ho budu dál používat a nic moc se nezmění. Ale změní se to pro tu moji maminku. A to mě mrzí, protože ona ho nebude chtít používat tak punkově, undergroundově, jako já, a ty třetí strany využívá. A radši by využívala třetí strany tady u nás, hezky ošetřené, než někde podivně v zemích na druhé straně planety, kterým úplně tolik nevěří. A často to potom nese katastrofické důsledky. Díky za pozornost. Já taky tleskám za tu efektivitu toho příspěvku, dohnali jsme to, takže já toho využiju, myslím časově, já toho využiju.
Co by se stalo v momentě, kdyby nastal katastrofický scénář a řekněme česká regulace by ty lidi, kteří jsou unikátní v rámci té globální konkurence, jak jste říkal, v podstatě z České republiky vyhnala? Ono to v podstatě v tom virtuálním světě není až tak moc těžké odejít. Já jsem viděl tu studii, která tady byla už zmíněna a se jako bavíme o různých scénářích, o nikdo neví, je to tak jako divoké odvětví, které je mladé, takže jsou jako velké rozptyly, ale my už se dneska bavíme o stovkách tisíc lidí, kteří ty třetí strany v tom druhém světě využívají, protože tak zástupci kryptoasociace potvrdí, tam prostě čísla máme. My nevíme v tom prvním světě, tam ten undergroundový svět, tam ty čísla nikdy mít nebudeme, ale bavíme se o jako tisících firm, bavíme se o stovkách tisíc lidí v odvětví, který ještě navíc roste, takže jako není úplně hloupý předpoklad, že to může být v budoucnosti víc a s tím bych se shodoval, že potom i pro stát, což prostě proto jsme dneska tady, to znamená nižší daňový příjmy, ale hlavně to znamená, a to mi připadá mnohem důležitější než nižší daňový příjmy, já jsem rád, že to Honza zmínil úplně stejně, připadá strašná škoda. Já tomu prostě nerozumím. Přišlo by mi jako strašná škoda, že něco, co jsme tady nemuseli nějak jako těžce vytvářet. Vzniklo to tady samo, možná náhodou, možná štěstím kolem jako lidí, kteří se nad tím zamysleli zavčasu, brzy a měli ten drive, že to dohnali do jako velkých celosvětových firm, tak by mi to přišlo prostě jenom jako škoda. Děkuji moc. Dominik Stroukal. Tak. Dovolím si pozvat k pultíku pana místopředsedu poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, pana Karla Havlíčka. Prosím. Vážení a milí hosté, vážení vystupující, já nemám připravenou žádnou strukturovanou přednášku. Já jsem si tady napsal pouze jedinou věc, když mluvil pan místopředseda Skopeček, to mě zaujalo. Říkal, já jsem ekonomický liberál, který se považuje za konzervativce. Já se považuji za je považován. A já se považuji za liberálního konzervativce. A myslím, že to není úplně daleko, čímž teda nic nenaznačuje. Ale jak vidíte, že se tady dokážeme sejít i názorově napříč politickým spektrem. Moc díky za pozvání. I když jsem váhal, na rozdíl možná od kolegu, protože já nejsem žádný specialista na kryptoměny a už takhle si ze mě všichni dělají srandu, že jsem dvojitý brouk pytlík, tak ještě, když budu chodit po konferencích a akcích a budu vykládat ke kryptoměnám, tak to akorát tím budu potvrzovat. Ale pan Kožušník říkal, no tak když jste vlastně stál u inovační strategie a tam jste dělali umělou inteligenci a podobné věci, tak to na to napojte. A to už mi bliklo, že by mohlo být zajímavé téma to s tím provázat, protože chtěl bych říct vlastně, kde je role státu v rámci těchto aktivit a co vlastně pro to může udělat. Ale hlavně bych chtěl pochválit tu konferenci, je to skvěle zorganizováno, když jsem se díval do podkladu, tak klobouk dolů. A chtěl bych i pochválit to, že tady kdysi existoval projekt, který se jmenoval, možná bude dál pokračovat, e-stát. Byl to dobrý projekt, nezávisle na tom, jaká politická strana ho tehdy připravovala, zůstal určitý otisk. Abych byl docela rád, aby i po mně zůstal nějaký otisk a zase se vracím k té inovační strategii, díky které jsem se vlastně dostal do vlády. Proč to ale říkám všechno? Toto je inovace, gigantická inovace a každá velká inovace budí obrovské emoce. S tím, že nevíme přesně, jak se bude vyvíjet. Jsou s tím spojené obrovské příležitosti, ale stejně tak velká rizika. Já nejsem ten povolaný, aby je tady dneska detailně popsal. Na to tady máme schopnější lidi. Ale ta role toho státu v takto inovativním prostředí je vytvářet zázemí pro inovace. Na jaké úrovni to ten stát může vytvořit? Může to vytvořit na úrovni legislativní, může to vytvořit na úrovni ekonomické, nějakými pobídkami, daněmi a tak dále. Může to vytvořit na úrovni vzdělávací, nepochybně dostávat do lidí čím dál tím více informací v této oblasti. Na úrovni výzkumné, hrozně důležité, protože stát drží v rukou opratě podpory výzkumu a dává tam nemálo zdrojů. Stát tam dává, pro vaši informace, 40 miliard, ale soukromé firmy, což je důležitější, tam dávají dalších asi 80 miliard, takže celkově už ten výdaj na výzkum je okolo 2% ku HDP, což je už docela slušné, už jsme v té první třetině Evropské unie. Na stát by tomu taky měl dát nějaký komunikační rozměr, říkejme tomu marketingový rozměr. Měl by to umět podpořit a měl by umět o tom mluvit, měl by s tím umět lidi seznamovat. To je role státu. Už by neměl rozhodovat o tom, jestli je to dobře nebo špatně, to už si musí udělat biznes, anebo ti, kteří tomu rozumí. A právě toto jsem začal někdy v roce 2018 tvořit. Dal jsem tomu název Inovační strategie, Česká republika, země pro budoucnost. Nejenom, že jsme popsali
naší vizi a mojí vizi tehdejší. Dali jsme tomu rozměr akčních plánů, rozbetlovali jsme to do aktivit výzkumného charakteru, do aktivit digitalizace, do aktivit vzdělávání, do aktivit různých investic do projektů s vyšší přidanou hodnotou a začali jsme na tom intenzivně pracovat. Měl jsem určitou výhodu tenkrát. Byl jsem vicepremiérem, nebo stal jsem se následně vicepremiérem, vzal jsem si to za své a měl jsem tu možnost, že jsem mohl koordinovat a doslova do písmene řídit některé rezorty tím, že jsem důsledně dbal na to, aby se ty vize, které tam byly a následně ty cíle, které tam byly, které byly napříč jednotlivými rezorty, tak aby se plnily. A byl jsem velmi důsledný v tom, aby se tak činilo. A něco se nám podařilo, něco ne. Teď to fakt není o tom, že by se člověk chtěl chlubit. Je to o tom, že jestliže chceme takovéto prostředí, a já jsem přesvědčen, že ho chceme budovat, které by mělo být založeno na finální produkci, na přidané hodnotě, na tom, abychom mohli o České republice, což je ten marketing a ta komunikace, kterou jsem v tom taky měl, hovořit nikoliv jako o zemi Karlova mostu, hokejistů a levného piva, ale jako o zemi nových technologií, o zemi, která je založená na znalostech, na vědě, na výzkumu, na univerzitách, na té dravosti, dneska to tady padlo, to se mi líbilo, no tak i proto jsme to tvořili a objížděl jsem svět a ukazoval jsem Českou republiku, že už nejsme tady tou zemí Karlova mostu, to každý ví, že ho tady máme, ale měli by vědět, že tady umíme skvěle dělat třeba umělou inteligenci a že tady umíme skvěle dělat třeba v aktivity v oblasti kryptoměn. Já nevím, jestli to přinese ty desítky miliard korun, které jsem viděl na jednom z těch titulků, těch podkladů, které tady jsou. Možná ano, možná ne, ale od toho potom tady může ten sehrát tu iniciativu a tu roli, že tomu dá další impuls. Já jsem to udělal třeba v té oblasti umělé inteligence a udělali jsme strategii umělé inteligence českou. Já vím, že ta nevyřeší vše. Ale dali jsme dohromady vědce, dali jsme dohromady biznis, dali jsme dohromady všechny platformy, které tu jsou, podpořili jsme to a podporovali jsme to ve světě. A jezdil jsem univerzitu od univerzity ve Spojených státech a ukazoval jsem naše lidi a říkal jsem, oni dělají skvělé algoritmy pro umělou inteligenci. A já si dovedu představit, že něco takového můžeme dělat i v této oblasti. A nic víc ten stát asi udělat nemůže. Ano, pak jsme třeba ještě udělali vodíkovou strategii, fajn. A mě dneska trochu mrzí, a teď to neříkám politicky, je to spíš organizačně, že ta strategie je v šuplíku, že se to rozplyzlo na jednotlivé rezorty. Něco je pod ministerstvem průmyslu, něco má paní Langšádlová jakožto hlavní aktérka v oblasti výzkumu a vědy, něco je u pana ministra Bartoše. A nepochybně každý z těch aktérů se snaží. To nemůžu říct, že by se nesnažil v tom něco dělat. Ale jakmile to nemá štajgra, nemá to baču, nemá to někoho, kdo do toho řeže každý den, kdo to kontroluje důsledně, ani někoho, koho má nad sebou, který když teče dobo, tak ho v tom podpoří, tak to nedosáhneme. Takže já bych chtěl vyzvat i kolegy, aby nad tímhle tím přemýšleli, myslím tím ti, kteří jsou dneska třeba u vlády, aby se to opět sjednotilo, klidně to přejmenujme, nemusíte to nazývat tak, jak jsme to nazvali my, nazvěte to jakkoliv, ale prosím pěkně, řiďme tyto strategie a řiďme tyto vize, které by stát mohl mít, protože potom vy všichni, kteří v té oblasti jste, budete mít možná jednodušší práci a možná vám to pomůže ve vašem biznesu. A není to o tom, kolik do toho nalejeme peněz v rámci dotací, je to o tom, jaké prostředí vytvoříme pro to, aby vám se tady v tom dobře podnikalo. Dík. Děkuji moc. V podstatě všichni víme, všichni to víme, vidíme sami na sobě, svět se neustále mění a posouvá. Mění se i situace v České národní bance, tak jak to v podstatě máme možnost pozorovat. Já jsem byl překvapen vstřícností komunikace České národní banky, kdy jsme se setkali někdy v lednu, kdy jsme se bavili o této konference. A možná bych se potom v rámci toho vašeho příspěvku pane Procházko zeptal, jestli se Česká národní banka mění směrem ve vztahu ke kryptoměnám. Pultík je váš. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Díky moc za pozvání na konferenci. Já budu asi ten první, který bude teď trošku pokládat složité otázky, mluvit o regulaci a bude ten za toho zlého. Ten, který to trošku bortí, ty příběhy, ale prostě budu efektivní taky. Jo. Díky moc za pozvání, každopádně si to vážím, i té schůzky.
Já jsem dostal tady tenhle ten segment na starost, takže určitě budu rád i dále diskutovat a líbí se mi to, díky, že můžeme být tady, že si neposíláme jenom zkazy přes média, ale že tady můžeme sedět a když jsem se dneska díval na ten název té konference, tak to se mohlo jmenovat klidně i naopak, jo? Mohlo se to jmenovat efektivní kryptoprůmysl partner státu třeba, protože prostě ten tok je vlastně oboustranný. No, každopádně já budu mluvit trošku o té regulaci, protože to je samozřejmě to, co nás všechny trápí, ta Mika tady byla několikrát zmíněna a já bych se k tomu rád dostal, aby jsme si řekli, jak ta situace fakticky vypadá. Tak, aktuálně ten trh kryptoaktiv vypadá tak, že regulován v podstatě není, pokud nejsou nějaká speciální části, jako výnosy z trestné činnosti, dohled finančně analytického útvaru a podobné záležitosti, takže to samozřejmě nejsou ty veselé části, či nebo to pokládala za dostatečné, mysleli jsme, že nepovažovali jsme za potřebné ta kryptoaktiva regulovat jako finanční služby, ale samozřejmě ten svět se vyvíjel trošku jinak. Na druhou stranu nás tam trápily některé záležitosti, protože není harmonizovaná úprava definice tokenizovaných investičních cenných papírů, čili prostě všechno. No je to, v každé zemi je to jinak, působí tam arbitráž, prostě každý si to tady vyměňujeme, některé záležitosti řešíme přes možná přísnější MiFID dvojku, některé záležitosti potom budeme řešit přes MiKu, takže prostě ta harmonizace nám tam chyběla, technologická neutralita a národní úpravy si myslím, že bude fajn a myslím si, že bude dobré se k tomu dostat. Samozřejmě to nařízení, o kterém se tady mluví, o trzích s kryptoaktivy, bude mít relativně přísná pravidla. To je prostě už fakt, to nemá smysl tady zatajovat a nějakou transpozicí českou, i když nebudeme dělat gold-plating, tak prostě ta pravidla tvrdá jednoznačně budou. Nejtvrdší budou samozřejmě u těch stablecoinů, ale samozřejmě zásadní dopady budou mít i na vás, na poskytovatele služeb spojených s těmi kryptoaktivy, čili směnárny, burzy, provoz automatů, ale i poradenství. A všechny ty subjekty se budou muset licencovat, což pro vás samozřejmě není žádná novinka, ale je to velké téma, které lítá i tím mediálním prostorem, protože s největší pravděpodobností, a bude o tom mluvit asi pan Valenta, to licencování dopadne na nás, na Českou národní banku. Abych pravdu řekl, moc dobře si nedovedu představit, kdo jiný by to měl dělat, i přesto, že v médiích jsem zaslechl, že si to nepřejete jako průmysl, že byste chtěli někoho jiného. Samozřejmě legislativa rozhodne, pokud to bude někdo jiný, bude to někdo jiný, ale zatím, tak jak vidím, ty toky, bude to asi za námi. Takže by bylo určitě dobré si o tom něco říct, připravit se na to a říct si, že to nařízení opravdu bude tvrdé a ten licenční proces prostě nebude jednoduchý. Ta Mika má stovky stran. Samozřejmě to je jedna z částí. Ještě se tam budou dělat prováděcí vyhlášky. V České republice se toho samozřejmě budeme účastnit. Budou tam desítky prováděcích předpisů a jednoduché to prostě nebude. Každopádně za nás, jako za Českou národní banku, musíme vybalancovat ten přístup. Jo? Musíme vybalancovat tu ochranu spotřebitele a na druhou stranu samozřejmě tu efektivitu a rychlost toho licenčního řízení. Takže to bude velké téma. Na rovinu říkám, že ta ochrana spotřebitele vždycky vytknutá před tu závorku, ale ta druhá část je taky samozřejmě strašně, strašně důležitá. Řešíme samozřejmě, kolik takových subjektů bude. Pokud bych se díval do živnostenského, do všech soupisů, všech živností, tak tam vidím 10 tisíc zhruba subjektů, které se pohybují na tomto trhu. My si jednoznačně nemyslíme, že to budou desítky tisíc, že to bude určitě nižší číslo. Pak samozřejmě vidíme banky, které logicky samozřejmě k tomu přistoupí, které mají trošku jednodušší přístup, že ti vlastně jenom oznámí dohledovému orgánu, nejspíše nám, že budou poskytovat tyto služby, přijdou k tomu lépe. A pak tady bude obrovské kvantum subjektů, které se nebudou licencovat, budou stále nabízet a budou tvrdit, že pod tuto legislativu nespadají a tam potom samozřejmě budeme muset řešit, co s nimi. Co se týká statistik a rychlosti, tak samozřejmě vy znáte tu statistiku z toho fintechu. Pan Vinopal to uváděl i v CryptoSpace tady v podcastu. Je to jednoznačné, tam jsme nedopadli zrovna dobře, tam jsme opravdu byli jedni z těch nejhorších, tam jsme byli třetí nejhorší. Nebudu to tady omlouvat, díval jsem se na ta data, samozřejmě prostě zase jsou to věci, které leží prostě na obou dvou stranách té křivky. Jo, vy můžete říkat, ten licenční odbor je pomalý, mohlo to být licenční a my budeme samozřejmě pořád opakovat, měli jste být lépe připraveni, nemusíte ty žádosti podávat několikrát, nemusíme vám je vracet. A právě proto, že máme tu zkušenost z té EBI, tak bych byl docela rád, aby se fakt všechny ty subjekty, pokud se jako plánují licencovat, aby se na to lépe připravili, aby chodili k nám na konzultace, aby chodili na ty kulaté stoly, protože ta Mika bude mnohem složitější než ta EBA. Takže tam bych jako velice rád na vás zapůsobil tímto směrem. No,
Svět se trošku mění, takže vy víte, že i centrální banky samozřejmě sledují kryptoaktiva, kryptoprůmysl. My nechceme míchat naše CBDC a kryptoaktiva, víme, že to s tím nesouvisí. Na druhou stranu ten svět se posunuje. Každá druhá centrální banka na něčem pracuje, buď na nějakém pilotním projektu, nebo na nějakých, buď wholesale CBDC, to znamená zařízení nějakých mezinárodních plateb, tak některé pracují i na těch retailových, to znamená vlastně trošku se snaží dívat, jestli by nešlo trošku obejít banky, jestli by nešlo opravdu trošku mít intenzivnější vztah se spotřebitelem, což samozřejmě může vyvolávat zase toho ducha Big Brothera, protože samozřejmě to je velké téma, které visí ve vzduchu. My se zatím tedy nedíváme, my jsme se v loňském roce rozhodli, že nepůjdeme touto cestou, na druhou stranu jsme v Evropské unii, i přesto, že nejsme v tom nejužším klubu, ale ten nejužší klub vlastně těch lidí, kteří teda v zemí, které platí eurem, tak ty se posunuli, posunou se velice výrazně a zhruba v září by se měli posunout ještě o další krok a to digitální euro je velké téma, které se stane prostě. Je to stejně jako s elektromobily, jako s čímkoliv jiným, prostě Evropská unie je naprosto přesvědčená o tom, že to je správná cesta, stane se to. Můžeme si říkat, jestli to je jenom nějaká obava z placení cash, jestli to je obava z amerických platebních systémů, můžeme těch důvodů najít stovky, ale prostě tak, jak jsme mluvili s ostatními členy eurozóny, s centrálními bankéři, tak se to prostě stane a nejspíš v září se posunou do dalšího levelu. Takže je třeba to sledovat, dokonce v některých teoriích se říká, že elektronickou peněženku bude mít nejenom každý občan eurozóny, ale i celé Evropské unie, to znamená, aby se to týkalo i Čechů. Velké téma. Nechci nastavovat déle, položím na závěr takovou provokativní otázku, protože jako nedá mi to. Já se samozřejmě taky dívám, proč banky dělají to, co dělají. Jo? Zaznívá to v rozhovorech, vy o tom mluvíte, dneska to říkali pan Skopeček a musíme tu zloučit nebo musíme s tím něco udělat, aby to nezakazovala. Jo? Prostě Česká národní banka to nezakazuje, to je prostě klišé. Jo? Existuje právo pro účet pro spotřebitele, neexistuje nějaké... Takže je to vlastně konkurenční boj těch tradičních bank. No já to, no já to zase nechci házet na ty banky, já to položím trošku jinak, jo? Tak dobře, tak když už jsme v téhle té diskuzi, tak samozřejmě nebudeme tady říkat, že banky mají skupinové rozsahy, mají AML a tak dále. A představte si, tak uvedu příklad. V České republice, možná to ani nevíte, působí pojišťovna, která se jmenuje Halalí. Jo, ta pojišťovna je samozřejmě už z toho názvu jako zaměřená na myslivce. Pojišťuje zbraně, pojišťuje prostě psy, pojišťuje neuvěřitelné věci a žije. Jo? A teď prostě vy tady vlastně tvrdíte, že na tom trhu neexistuje, nebo tvrdíte. Prostě ta situace je taková, že tady neexistuje, že existuje analýza, která říká, že ten trh má potenciál stovek miliard daňových dopadů a přitom neexistuje banka, která by si toho všimla a byla by schopná se specializovat, prostě říct si, fakt v Americe nám nevadí, nepotřebujeme korespondenční banky, prostě zůstaneme tady a je to tak obrovský potenciál, že se budeme zaměřovat tady na tento segment. Zrovna ti myslivci takovou pojišťovnu mají a ten segment je opravdu výrazně menší. Jo. Takže si myslím, že je fakt třeba odpracovat na obou dvou stranách, jako na té bankovní, na té regulační, na té státní i na té vaší, aby se ty banky toho tolik nebály, že ten potenciál je opravdu větší než ta rizika, která hozí z toho AML a z toho OFAKu. A s tím bych skončil. Děkuju. Děkuji moc a teď bych poprosil k vystoupením v podstatě mého kolegu. My jsme se shodli, že jsme kolegové absolutní, protože oba dva jsme náměstci ministra a každý máme ministra z té jiné koalice. Takže pan kolega Jiří Valenta nám řekne, jak to je vlastně s tou budoucí regulací, co nás čeká a co nás nemine. Děkuji moc, pane náměstku, dobrý den všem, dobrý den, děkuji moc za pozvání tady na tu konferenci, která přibližuje výzvy a zároveň nastíní možnosti, které ten kryptoaktiva a kryptoprůmysl poskytuje. Moje jméno je Jiří Valenta a jak bylo řečeno, tak jsem náměstkem na ministerstvu financí. Na úvod nejsem odborným náměstkem, jsem tím politickým náměstkem, vrchní ředitele, nebo respektive ti odborní náměstci jsou již vrchními řediteli, takže tak. Druhá vysvětlivka, já v podstatě tady, a to děkuju, že můj předřečník, pan Procházka, to vzal na sebe a že byl teďka předem, takže takovej ten jako pohled regulátora, že tady nemusím být první, že jako mám už to trochu odsloněný a vy už jste jako připravení, že tady teďka bude chvilku o té regulaci. Takže ty dvě židle tady máme vysvětlené. A k věci. Já věřím, že ten kryptoprůmysl a ty kryptoaktiva mají určitě potenciál pro českou ekonomiku, pro rozvoj, pro prosperitu.
ten vlak, ten pomyslný vlak se rozjel a my se snažíme, a teď mluvím jak za ministerstvo financí, tak za tu politickou reprezentaci, se snažíme, aby ten vlak nám opravdu neujel a tu příležitost jsme nepromarnili. České subjekty, a bylo to tady řečeno, sedí tady zástupci kryptoasociace a zástupci toho průmyslu, jsou skutečnými lídry v těch oblastech, v tom hardwareu, v těch peněženkách, v těch standardech. Já jsem si vědom těch výzev, před kterými stojíte, a vím, že jich není málo, ale zkusím se teď zaměřit spíš jenom na tu Miku. A ještě bych rád řekl, že myslím si, že jako naším úkolem je budovat to prostředí skutečně přívětivé, ale budovat to přívětivé pro inovace a pro průmysl obecně. Já si nemyslím, že role státu je být nějakým způsobem někam zaměřený, ale vnímat to v té širší sféře. Ale to neříkám, že ty konkrétní výzvy, které jsou k těm konkrétním průmyslům, tak není potřeba ošetřovat. Je tady celá řada věcí, které je potřeba řešit, jako je právě již zmíněné chování bank nebo chování ostatních stakeholderů, a potom otázka AML legislativy a těchto otázek, nebo například daňový režim kryptoaktiv. Myslím si, že je strašně důležité v této chvíli ale říct, co nás čeká v těch následujících měsících, a trošku se podívat dozadu, čím jsme si jako ministerstvo financí prošli a čím vlastně moji kolegové procházeli hlavně v tom období, když to řeknu, podzimu minulého roku. V současné době máme dvě nařízení, které nás čekají nějakým způsobem adoptovat. Jedno je nařízení pro DLT, což je Distributed Ledger Technology, technologie distribuovaného registru, což je příklad, jak ta technologie blockchain už proniká do toho světa toho klasických financí. Takže to je jedna taková zkratka. Tento zákon je již v poslanecké sněmovně a teďka blíž k té Mice. Říká se, že člověk by neměl vědět dvě věci, že by ho to nemuselo až tak zajímat, a to je, jak se vyrábějí klobásy a jak se přijímá legislativa. Já si naopak myslím, že u té Miky je potřeba si říct, jak to bylo, a že podobně jako český kryptoprůmysl je určitou světovou jedničkou, tak i ta Mika nese nějaký český otisk. Já osobně jsem se zúčastnil na náslech třetího politického trialogu, ještě když to vedli Francouzi, a na čtvrtém politickém trialogu 30. června, teda poslední den, v posledních hodinách francouzského předsednictví, došlo k takzvané předběžné politické dohodě. České předsednictví na této práci navázalo a pokračovalo v těch technických trialozích, těch se uskutečnilo přibližně 20 a byly opravdu složité. A myslím si, že kolegové z finančních trhů zaslouží v tomto jako zastání a pochvalu, protože bylo potřeba za tu radu hájit tu politickou dohodu, bylo potřeba dělat spoustu meetingů a spoustu rozhodnutí a nebylo to jednoduché. Finálního znění návrhu bylo dosaženo v říjnu 2022, následně byl schválen výborem parlamentu ECON a koreperem rady. Neformální technická jednání ale pokračovala a v podstatě ta práce vyvrcholila teprve minulý týden, kdy Evropský parlament finální znění Miky odhlasoval, a my očekáváme, že Mika v úředním věstníku vyjde zhruba v průběhu června 2023. Jak bylo řečeno, není to jednoduchý tisk. Pro představu je to asi 500 stran normativního textu, včetně recitálů, ale čeká nás toho ještě spousta. Krátce k té věcné podstatě. Je to komplexní právní předpis, který upravuje nabízení kryptoaktiv a upravuje ty služby, které souvisí s kryptoaktivy. Z působnosti Miky jsou vyňaty nezastupitelné tokeny, tedy NFTs, a o toto vynětí z působnosti se zasloužilo zastoupení České republiky i potom v rámci CZ Press, kdy jsme to při vyjednávání mezi Radou, Komisí a Evropským parlamentem hájili. Mika rozlišuje věcně tři skupiny kryptoaktiv, přičemž na vydavatele osoby nabízející kryptoaktiva se uplatní specifická pravidla, a které reflektují právě tu rizikovost daných kryptoaktiv, tedy cílem je ta ochrana spotřebitele a ochrana klientů. Další oblastí je potom ta regulace osob, které poskytují služby z kryptoaktivy, tedy ty směnárny, obchodní platformy a různé ty bankomaty.
služby spojené s kryptoaktivy jsou vnímány jako služby investičních služeb, tedy jak je pojímá směrnice, podobně jak je pojímá směrnice MiFID II. A promiňte, MiFID II. Tak, teďka jenom důležitá věc, omlouvám se na závěr. MiCA předpokládá přechodné období pro subjekty, které již nyní poskytují služby podle národních úprav, což je v kontextu České republiky volná živnost, a tyto osoby tedy budou moct podnikat zatím dále ještě 18 měsíců od nabytí účinnosti. Takže my teď čekáme na to, až vyjde MiCA v úředním věstníku, pak bude 18 měsíců do účinnosti a pak dalších 18 měsíců do té doby, než se budete muset přelicencovat. Takže my věříme, že ta MiCA pro kryptoprůmysl a pro tu kryptokomunitu bude mít velké přínosy, zejména z toho důvodu právní jistoty, jednotných pravidel, transparentnosti a ochrany trhu na ochraně spotřebitelů. Na závěr, já si myslím, že Česká republika tu příležitost využije a že tu šanci stát se tím centrem kryptoprůmyslu nadále nepromarníme. Děkuju moc za pozornost a těším se na případnou diskuzi. Tak, děkuji, kolega Valenta to předeslal. My se také těšíme na diskuzi, máme nějakých 10 minut před očekávaným coffee breakem, takže dámy a pánové, prostor je váš, akorát technicky, protože už jsme ve starém historickém sále, nejsou tady hensky, takže teď myslím mikrofony, takže pokud budete mít dotaz, tak prosím o odvahu se postavit a jít k tomuto mikrofonu dopředu. Tam vidím, pána se hlásí. A my máme tu výhodu, že máme před sebou mikrofony, takže nemusíme vstávat a můžeme odpovídat podle toho, na koho ten dotaz bude veden. Děkuji. Dušan Kmetěl, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, a nevím, jestli pana náměstka z financí nebo pana Procházky, jestli v rámci toho, že tady MiCA už nějakou dobu existuje a víme asi tak, jaká bude, co všechno možného přinese, jestli tady třeba v rámci toho licenčního řízení už existuje na straně státu nějaký jízdní řád, tak, aby, řeknu, firmy, které v současné době už podnikají, aby už uplynou všechny ty lhůty, prozatímní, přechodný, tak jestli budou aby už byly v té době plně licencovaný a mohli v klidu jako kontinuálně pokračovat ve svém podnikání. Děkuju. Tak, kdo se ujme? Já to vemu na sebe, když pan Procházka začal s tím. Ten jízdní řád, ten konkrétní jízdní řád ještě připraven není. Tam MiCA byla odhlasována minulý týden. V tom OJ vyjde v průběhu léta. Myslím si, že my kolegové z financí začnou pracovat na tom adaptačním zákoně a potom bude ta otázka na České národní bance, aby ten jízdní řád nějakým způsobem začala připravovat, ale jako ty práce běží, vás můžu ubezpečit. Jo, tak děkuju za dotaz. Já myslím, že to bylo řečeno asi všechno. Jo. My vlastně ještě pořád jako definitivně, jsme ještě minulý týden nevěděli, jestli to budeme my, že jo. Takže jako tak teď beru v potaz, že už to směřuje všechno tímto směrem. Pokud to budeme opravdu my, všechno proběhne a ta MiCA bude schválena v těch termínech, v jakých bude, tak samozřejmě ten řád schválíme a od vás jako od průmyslu určitě budeme rádi, když uslyšíme potom nějakou zpětnou vazbu, jo, aby jsme si udělali představu. Jak jsem navrhoval, jo, ty kulaté stoly, prostě ty meetingy, které děláme, říci, kolik těch subjektů bude, aspoň nějaký dílčí odhad a my samozřejmě budeme co nejvíce se vám snažit definovat, jak složitá ta žádost bude, tak aby to pro vás tolik složité nebylo. Tak, děkuji. Máme další dotaz, poprosím pána. Honza už se směje. Pan Procházka říká a je. A je, ano. Na Honzu Procházku ČNB, teda, ty jsi zmiňoval pojišťovnu Halalí. Víceméně teda, že asi je tady prostor pro nějakou kryptobanku. Ale tak jsem to trošku pochopil, ale je tady, jako viděli jsme, jak to dopadlo v Americe, třeba jako s bankama, které byly friendly, crypto-friendly. Kdyby přišla Bitcoin banka, kryptobanka, dostali by od vás licenci? Ahoj Petře, to je Bitcoin banka, je výborný název, určitě by to jako mělo, určitě by to byl trhák. Tak já jsem uváděl tu Halalí pojišťovnu proto, protože jsem samozřejmě viděl tu analýzu,
která, a teď zase nechci to zpochybňovat, samozřejmě nikdo nevíme, podle čeho se to má postavit, byl tam rozvoj internetu, mi se tam líbila ta politická stopa, jo, to se v tom senátu, to je hezký, že prostě uživatelé krypta jsou voliči a to tam bylo asi 6x připomenuto, že nezapomeňte na to, že to jsou voliči, tak prosím nezapomeňte na to, že to jsou voliči. Ale samozřejmě chtěl jsem říct, že ten potenciál těch myslivců v mé mysli, a teď vím, že samozřejmě tady velký myslivecký spolek, ale já nejsem myslivec teda, tak není tak určitě velký jako tenhle ten potenciál. Ale já si to opravdu nedovedu představit, že pokud ty dva biznesy jsou takhle vedle sebe a jsou takhle obrovské a všichni tomu věříme, že se nakonec jeden z toho pelotonu neutrhne. A za poslední 2-3 dny asi všichni sledujete tady ty náznaky, tak jsou, že na skupinové bázi naznačila, i když samozřejmě dostala za to okamžitě totální strhání, že to vlastně není takový správný postup. Pan šéf České spořitelny vyhlásil, že si sám kupuje Bitcoin, jo? Takže já si myslím, že to téma nakonec je a nakonec někdo z nich povolí. Jo? Jsem o tom bytostně přesvědčený. Každá banka, která přijde s nějakým obchodním modelem, tak samozřejmě budeme posuzovat ten konkrétní obchodní model. Je tady plno bank, které se prodávají, které teď vrací licence, tak to bych viděl asi jako rozumnější, než si žádat úplně z nuly. Jasně, ale třeba jak vy v ČNB brali byste nějaký velký podíl v kryptu u banky, jako něco rizikového, něco jako... Já myslím, že pan Lukáč, já nejsem doby, já nejsem regulátor ze SEKu. Mám odpovídat ano, ne, nebo jenom jako aby to bylo odpovědět. Je Ethereum Security. Přesně, trápíte mě, odpovídejte jenom ano, ne. Tak samozřejmě prostě každý ten obor. My sledujeme samozřejmě koncentraci v jakémkoliv sektoru, když má někdo moc hypoték, když má někdo moc úvěrů pro velké podniky, díváme se na všechna koncentrovaná rizika. V této situaci samozřejmě po tom, co se stalo v Americe, vykládá, že teď by byla ta správná doba pro tu správnou jako banku. To tady asi jako úplně nemůžu říct, ale to vždycky o tom obchodním modelu. A je plno bank, které žádají o novou licenci, takže prostor tam je. A já tomu opravdu věřím, to není tak, že bych byl nějaký destruktor, já opravdu věřím, že ten sektor má potenciál, že to není jenom tak, jak to berou třeba teď Američani, že prostě tady je opravdu velká část těch podvodů, ale že tam je opravdu ten hardware, ta hardwareová část a taky tomu nerozumím, proč vlastně nejsou schopni vám nabídnout bankovní účet, nerozumím tomu. Tak děkuji, máme prostor pro poslední dotaz, tam vidím ruku, prosím. Děkuji, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, zda vnímáte kryptoprůmysl jako perspektivní sektor a zda jste společně připraveni udělat takové legislativní prostředí, ale i regulatorní, aby nejenom české firmy neměly alternativu v zahraničí a neutíkaly nám do zahraničí, do příznivějších legislativních oblastí, ale hlavně, aby český spotřebitel měl možnost služby, které v kryptoprůmyslu mohlo poptávat u českých společností a tím byl chráněn a nebyl také vyháněn do zahraničí, kde ty služby se nabízí. Můžu ještě poprosit jméno? Kiršmarek. Tam nejsme teda u toho, u té vlády, ale třeba zase jednou budeme, ale myslím, že to není teď jako politický. Můj pohled řeknu, no jednoznačně ano. A já to dávám do souvislosti, soustažnosti podobně, jako je to s tou umělou inteligencí. Možná si vzpomínáte, před pár lety začalo být obrovské téma, nejenom na té technologické úrovni, ale i na té úrovni legislativní, pozor, i etické úrovni a na té úrovni regulatorní. Odehrává se to zejména dneska na evropské úrovni, tady to musíme odchytit, to, co se tam dneska děje, a musí ten stát se tomu, nechci říct přizpůsobovat, ale musí si nastavit nějaká pravidla. A tohleto z mého pohledu se musí dít i v této oblasti. Já si dokonce myslím, že není jiná cesta. No a já si teda vemu... Pan místopředseda má přednost a já to uzavřu. Dobrá, tak já jsem se, když odpovídají politici, tak jsem se teda přihlásil. Ale já jsem to říkal v tom svém příspěvku, já tam v tom skutečně potenciál vidím a hlavně si myslím, že jakoby je to dotaz, jako trošku, když to vidíme, jo. Ten potenciál se ukazuje, že ty firmy existují, že to nebavíme se o nějaké virtuální věci, že si říkáme, jestli něco máme spustit a ono se to chytne nebo nespustit a zavře se nad tím voda. Ten biznis prostě jakoby existuje, ty firmy ten potenciál ukázují.
dokázali. A teď jde o to, jestli jako dokážeme nastavit regulatorní prostředí, které je udrží v České republice a nebude je motivovat odejít do zahraničí. A samozřejmě, že s tím jsou spojena rizika. To není asi bezriziková věc, to si všichni uvědomují. Na straně druhé, já prostě jsem, jak jsem ten ekonomický liberál, jsem přesvědčen, že lidé, kteří se tomu věnují, kteří do toho investují, tak prostě vědí, co dělají, nesou nějakou svou míru rizika a ve chvíli, kdy jim to nevyjde, tak mají nést prostě náklady. Já si nemyslím, že by stát zrovna v této oblasti měl být více paternalistický, než je v oblastech jiných a já si myslím, že přehnaná ochrana spotřebitele vede vlastně k tomu, že ty lidé jako ty rizika začnou podceňovat a přestanou se zabývat tou otázkou, jestli je to pro ně vhodný nástroj, jestli do toho mají investovat tolik nebo tolik, protože budou mít pocit, že vždycky tu bude nějaký regulátor, Česká národní banka, nějaký vklad pojištění atd. A když už se něco stane, tak je všichni nebo někdo zachrání. Jo. Takže jasně, ochrana spotřebitele ano, ale nepřehánějme to do té fáze, že bude tak velká, že to povede k morálnímu hazardu, že se přestaneme všichni starat, protože víme, že když něco dopadne špatně, tak se vždycky nějaká státní instituce o nás postará. Tak já jenom možná k tomu udělám komentář. Teď jsem v takové dvojjediné pozici, kdy jsem ten moderátor, který se snaží, aby ten čas byl co nejefektivnější, ale zároveň jsem náměstkem ministra průmyslu a obchodu. A já řeknu možná jeden jednoduchý příklad ze života posledního roku. Českou republiku také navštěvují zahraniční delegace. Já jsem měl možnost asistovat u přijetí mé kolegyně, náměstkyně ministra ekonomiky Salvadoru. Někteří z vás, kteří tady v sále jsou, tak u toho setkání bylo. Určitě to bylo poučné, kdy jsme se v podstatě dozvěděli, jak na úrovni zástupců státu, tak na úrovni soukromého sektoru, jaká situace dneska v oblasti kryptoměn a regulace ve specifickém státu střední Ameriky je. A to si myslím, že je ta cesta, že politická reprezentace, potažmo exekutiva, by neměla výrazně věci regulovat, ale rozhodně by měla pomáhat otevírat dveře a snažit se propagovat český průmysl jako takový, bez ohledu na to, jestli je to automobilový anebo kryptoprůmysl. My jsme dneska vlastně v tomto sále, hlavně z toho důvodu, abychom si uvědomili, že kryptoprůmysl je opravdu relevantní část dnešní české ekonomiky. Jestli to tak stačí. Děkuji, já jsem hlavně chtěl otevřít to spojení, že podle mě český spotřebitel zejména chráněn tím, že ty služby může uspokojovat u českých firm. Děkuji. Děkuji, já si myslím, že nebudeme dál rozvázet, ta diskuze určitě může vzniknout v rámci toho následujícího krátkého setkání u kávy. Nicméně protože já jsem zmiňoval Michala Tošovského a jeho heslem bylo krásné heslo, kterým se řídím doteď, a to je, že svět není ani černý, ani bílý, není ani šedý, má mnoho barev a jako takový si ho je potřeba vychutnat, tak bych možná ještě poprosil o 5-6 minut vašeho času v rámci tohoto bloku, protože náš kolega poslanec rozpočtového výboru měl včera zdravotní příhodu a musí ho dnes na rozpočtovém výboru zastupovat jeho kolega Jiří Havránek, který měl vystupovat v tom bloku potom po té kávě a nestihl by ten rozpočtový výbor. Takže já ho poprosím o jeho příspěvek, který patří už mému moderátorovi Dominiku Stroukalovi. Takže poprosím. Krásný dobrý den, já moc děkuji za pozvání státu a Edo za umožnění tohoto vystoupení, protože člověk mění pánbu mění a jak zaznělo, já musím zastoupit kolegu na rozpočtovém výboru. Mám i to štěstí, že vlastně můžu reagovat na své předřečníky a Dominiku, já tam před těma 10 lety byl na té přednášce a dokonce i na nějakých kvazi přednáškách, které následně probíhaly v Riegerových sadech, akorát bohužel, když jsem byl v tom prvním světě, tak u mě zvítězil substituční efekt, že to jedno pivo navíc bylo důležitější než ten jeden bitcoin. Kdybych se tehdy rozhodl jinak, tak v tom druhém našem současném světě by se mi asi žilo dneska líp a možná bych neměl tak vysokou hypotéku. To na úvod. Všechny vás zdravím ještě jednou. Zaznělo tady mnohé. Zaznělo tady Mika jako částečně hrozba, zazněly tady časové lhůty, které nás čeká naplnit a já to trochu ještě zkusím obrátit. Já si dokonce myslím, že naší snahou by měla být co nejrychlejší implementace a to s ohledem na to, aby opravdu ty podmínky byly co nejdříve nastaveny. Ať už je to i s ohledem na
licenční řízení i ten největší problém toho uzavírání účtu. A já jsem přesvědčený, že to nejhorší, co by se nám mohlo stát, je, že licenční řízení bude špatně nastavené, bude zdlouhavé a já opravdu jsem strašně rád, že tady Honza Procházka, že Česká národní banka se zapojuje do té diskuze, protože si myslím, že to, po čem vy všichni z kryptoprůmyslu už dlouho voláte, je existence nějakého sandboxu a opravdu jednání o tom, jak ta regulace bude fungovat na tom českém území. Já jsem přesvědčený, že to nejhorší, jak jsem říkal, by bylo, pokud bychom tady, nedej bože, ještě protáhli tu lhůtu toho, kdy ta MiCA bude implementována, a to přesně z toho důvodu, že máme tady i pasportizaci. Tudíž pro ty české firmy by nebylo problémem získat licenci například v Německu nebo v jiném státu, který bude v tomto rychlejší. A teď já se na to musím dívat jako politik, nejenom jako kryptonačenec. Pro mě jako politika samozřejmě padá, i když je to vedlejší daňové příjmy, protože ty firmy budou následně rezidenty v jiných státech, ale samozřejmě tady padá i možnost nějakého dohledového orgánu. To je prostě problém těch přenesených licencí. Nicméně, já si myslím, že už jenom to, že díky MiCA poprvé na senátní půdě, parlamentní půdě, otevřeme téma kryptoaktiv, takže to je samozřejmě příležitostí pro další možné úpravy, o kterých se dlouhodobě bavíme. Dlouhodobě a teď napříč politickou reprezentací jsou různé názory, slyšíme, že tady je určitá nespravedlnost, která se týká hodnotového, popřípadě časového testu. A tamhle vidím Kirila, člověka, který je možná jedním vůbec z předních českých krypto, a teď snad se neurazí, účetních a daňařů, který vám jsou prostě schopni říct, co je špatně na tom fungování toho daňového systému, kde jsou všechny ty problémy, protože já když si představím, a teď se teda poměrně dost těch finančáků ruší, ale v Čáslavi zůstává, a kdybych já tam přinesl nikoli svoje, já jsem tomu docela v pohodě, ale daňové přiznání kryptotradera, který jede na denní úrovni a byl by to poměrně jako složitý systém při následné kontrole, tady vznikají ty problémy a vy všichni se s nima vlastně setkáváte. Tohle jsou všechno otázky, které my vlastně můžeme i řešit ve chvíli, kdy se poprvé na parlamentní půdě otevře téma regulace kryptoměn, a to díky té MiCA. Moc děkuji za tohle úvodní slovo. Já slibuju, že se budu snažit na ten panel vrátit co nejdříve. Splním si jen ty nejnutnější povinnosti, které na rozpočtovém výboru budu mít. Ještě jednou děkuji Jaru Kožešníkovi za pozvání a jak říkám, dobrá práce. Česká národní banka, kryptoprůmysl, téměř u jednoho stolu, klobouk dolů před té státem. Děkuji. Tak já také děkuji Jiřímu Havránkovi za vystoupení. A teď zbývá ještě jeden potlesk pro tento panel, pro všechny vystupující a je to na vás. Za 15 minut se tady sejdeme k dalšímu panelu. Děkuji.
Tady chodit.
Dámy a pánové, díky, že jsme dodrželi jenom kratší skluz přestávky, než jsme si naplánovali, ale jelikož s námi nebude tady Jirka Havránek, jak se omlouval, tak nás to za stolik časově netrápí, já se pokusím uhlídat ten konec. Ještě se omlouvá a neví, jestli stihne dorazit do, řekněme, prostředku toho panelu, aspoň nebo nakonec, ale směřuje naší cestou z vlády teďka, která se protahuje. Mojmír Hampl, předseda Národní rozpočtové rady, ale zbytek panelu byl
přítomen s jedinou výjimkou, takže bylo tady malé rychlé nahrazení. Já vám je rád představím. Je tu s námi poslanec Michal Zuna, je tu s námi za Českou kryptoměnovou asociaci František Vinopal a potom je tu s námi ředitel odboru regulace v ČNB, a teď jsem zapomněl celé to jméno, ale vám ho potom na začátku příspěvku, když tak řekne, a Michal Vodráška. Já teď poprosím vždycky jednotlivě, stejně jako to bylo v tom předchozím bloku, i když teď jsme se přesunuli do té druhé části, kdy budou dva panely, tohle je ten první panel, který se bude jmenovat regulaci, potom se podíváme trošku více do budoucna, tak teď v tom prvním panelu nejdříve poprosím pana poslance, jestli by nezačal krátkým příspěvkem, jako jsme na to byli teďka zvyklí, a na konci si popovídáme mezi sebou, vy si můžete připravit dotazy a na řečníky také. Děkuji. Tak, já moc děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté. Já moc děkuji za pozvání a v rámci úvodního slova tak si dovolím navázat i na ten úvodní panel a možná i dokonce na tu jednu z posledních otázek, která padla vlastně, jak by tedy stát měl přistupovat nebo nahlížet ke kryptoprůmyslu jako takovému. Z mého pohledu je naprosto zásadní nejenom aktuální stav, ale i budoucnost v tom smyslu, že my se nemůžeme bránit něčemu, co už mezi námi je, co mezi námi bude a co už nelze vrátit zpátky. Byť víme, že v historii vždycky takové pokusy byly, ať už to bylo před 200 lety železnice a teď jako necháme si ty koně, před 30 lety ten internet, necháme si ten dopis a nepotřebujeme to, že známe ten známý citát, já bych ty internety zakázala a vlastně teďka tedy, nebo teďka, od roku 2010 minimálně, tak se bavíme o kryptoměnách, ale v tom rozjetém vlaku, který už prostě zpátky vzít nelze ho zastavit. Problém u moderních technologií, u všeho, co je inovativní, tak je, že stát bude vždy pozadu, že vždycky bude o krok, možná i o více, za těmi moderními trendy, za těmi přístupy. A my se ale musíme snažit, a je to naše role, udělat maximum pro to, aby ty podmínky a všechno, co je s tím spojeno, tak abychom tomu pomohli a narovnali. My víme vlastně i nejenom v rámci té studie, že v České republice tak zkušenost s kryptoměnou má přibližně 400 tisíc lidí, ale ten obrovský potenciál, který přináší ať už blízká nebo delší budoucnost, je výrazně větší. Jsou různé varianty, od optimistické přes nějakou konzervativní až po pesimistickou, ale i tak se bavíme o tom, že v průběhu 10 let ten počet uživatelů může být trojnásobný, může být i desetinásobný, ale samozřejmě ty čísla se mohou vychýlit. A to, že žijeme v době, kdy je běžné si za kryptoměnu, za bitcoin, koupit kávu, koupit nějakou službu, nějaké zboží, že se dva podnikatelské subjekty mezi sebou domluví a za afil si nechají zaplatit v kryptoměně. To jsou věci, které už jsou samozřejmostí a my na to budeme muset co možná v nejkratší době zareagovat. Samozřejmě i nějaká budoucnost nabízí i možnost vyplácení mzdy v bitcoinech nebo v jiných stablecoinech. To znamená, my jsme v nějakém prostředí, které se dá nazvat určitou právní nejistotou. Potřebovali bychom nastavit rovné prostředí jak pro kupující, tak samotnou tu právní nejistotu změnit na právní jistotu, abychom si tedy definovali, že chceme být kryptovelmocí, nikoliv zemí, která se bude řadit mezi ty, která se snaží to, co
už vlastně potlačit nelze, tak nějakým způsobem potlačit, ať už je to Čína nebo nějaká jiná. Takže ta moje pozice je taková, jak jsem zmínil, to znamená, pojďme legislativní změny, legislativní úpravy udělat co možná nejrychleji, v co možná největší míře, aby byly pro krypto. Jenom si pod čarou dovolím udělat to, co budu muset z mé role v rámci sněmovny, tím, že jsem předsedou stálé komise pro kontrolu finančně analytického úřadu, tak všechno, co je spojeno s praním špinavých peněz, s anti-money launderingem, tak k tomu přihlížím vždycky samozřejmě s určitou opatrností. To znamená, nadšení a pozitivní přístup je na místě, ale také je na místě určitá opatrnost v tom, abychom zase nespůsobili to, že věci, které řešíme na jiném místě, a podaří se je třeba vyřešit, tak abychom neotevřeli jinou možnost pro tyto aktivity. A já mám takových pár konkrétních příkladů. Já se nebavím o tom, že krypto je rizikem pro spotřebitele, že je rizikem pro národní bezpečnost státu v ohledu na nějaké malé podvody nebo nějaké malé krádeže, které se dějí i všude jinde, které se dějí i ve fiat světě. Ať už se jedná o nějaký phishingový případ jednotlivec versus jednotlivec, nebo nějaký větší, závažnější případ v rámci třeba mikrofondu dle paragrafu 15 ZISIFu, kde vlastně ten příklad je jasný, kdy tedy nějaká skupina lidí si během 3 hodin založí tento fond, během 3 dnů tak vytvoří call centrum a během 3 týdnů tak získá celou řadu investorů a přes tento investiční podvod tak vysaje nějaké určité částky, ať už v řádech 10 000 nebo 100 000, byť v tom součtu tak jsou to miliony nebo desítky milionů a tyto peníze potom mohou být zase prány nějakým dalším způsobem, ale to je furt rovina, která nějakým způsobem nenarušuje národní bezpečnost státu. Ten můj pohled, to proč tady tohleto zmiňuju ve smyslu opatrnosti s kryptoměnami, tak už je to praní špinavých peněz na nadnárodní úrovni. My se v současné chvíli potýkáme s problémem tranzitních průtokových účtů, kdy třeba v průběhu 2 let z bývalých postsovětských republik proteče přes Českou republiku do další země 100 miliard korun. A tyto prostředky, tím, že Česká republika funguje jako pračka těchto špinavých peněz díky špatně nastavené legislativě, tak ty prostředky se zase vrací zpátky do České republiky a pochopitelně zcela narušují trhy, finanční, reputační riziko, to je s tím dáno, ale pokud se bavíme třeba o tom, že tyto prostředky se vrátí do České republiky, tak pokřivují zcela například nemovitostní trh a pokřivují ho zcela více, anebo problematiku bydlení, tak výrazně více zasahuje tento problém, než to, jestli máme rychlou výstavbu, jestli máme dostupné bydlení, jestli máme podporu hypoték, jestli máme DSTI nebo DTI takhle nebo takhle nastaveno. Zkrátka jsou to obrovské finanční prostředky a vy to určitě znáte, pokud máte v blízkosti sebe nějaké developerské projekty, které se skoupí velmi rychle, ještě dříve, než se postaví zahraničními, zpravidla ruskými investory. A to je ten problém, na který já poukazuji, který my budeme muset potom v rámci implementace MiCA a adaptačního zákona, na který budeme muset myslet, tak abychom nepostihovali spotřebitele, abychom nepostihovali drobné nebo i větší investory, ale abychom dostatečně zavřeli ne vrátka, ale vrata před rizikem těchto finančních aktivit, které by mohly právě tím, že i myslím si, že během pár měsíců se
s ministerstvem financí spravedlnosti podaří průtokové účty tou jednoduchou změnou důkazního břemene otočit a vyřešit, tak přesunout někam jinam. Takže to jenom takhle na úvod. Já tady mám celou asi řadu dalších možností legislativních kroků nebo úprav, ale věřím, že se k tomu asi dostaneme potom v té diskuzi, tak tím nebudu zdržovat. Děkuju. Já moc děkuju. Možná dám jednu rychlou doplňující otázku. Jste zástupcem vládní strany, teď všichni netrpělivě čekáme, co se představí v květnu, obzvlášť i my jako zástupci NERVu čekáme, co se v květnu představí. Je možné se koukat na krypto i jako na něco, co by mohlo částečně v malém, ale dneska každá koruna dobrá, řešit ty rozpočtové problémy, které dnes máme? Kouká se na to, ať už vaše strana nebo koalice, vláda i přes peníze? Děkuju za ten, je to slyšet. Děkuju za ten doplňující dotaz a ta odpověď je jednoznačné ano. Jednoznačné ano, protože součástí té příležitosti, o které jsem hovořil, příležitosti pro stát, tak samozřejmě pro stát jsou důležité i ty finanční příjmy. To znamená, že v rámci adaptačního zákona připravit celou řadu opatření tak, aby krypto svět, kryptoměny byly jedním z možných zdrojů příjmů státního rozpočtu, tak je určitě na místě a ono to začíná vlastně od toho, aby stát definoval, co to vůbec krypto je. Pokud mám správné informace, tak dle rozboru České národní banky, který už sám o sobě je několik let starý, tak je považována za nehmotnou movitou věc. Teď se tedy nabízí ta otázka, zdali jít tou cestou, že se budeme bavit o cenném papíru nebo o nějaké zcela nové definici, například podle toho německého modelu kryptoaktiv, které potom zase tedy umožní nastavit další možné úpravy, ať už se bavíme o hodnotovém testu nebo časovém testu a vlastně i zdanění těchto kryptoaktiv. Díky moc za to, že to zmiňujete, protože k tomu se určitě dostaneme. Možná k tomu řekne něco i František Vinopal ze společnosti CoinMate a České kryptoměnové asociace. Tak, dobrý den všem, děkuji moc za pozvání. Já jsem měl teda připravený příspěvek původně o regulaci a o kryptu, možná, že bych navázal na pana poslance. Ale z toho, co tady zaznělo a co jsem si zatím vyslechl, tak si vlastně říkám, vlastně o čem mluvit. A napadlo mě tak v hlavě, že bychom si měli začít říkat pravdu. A bylo tady několikrát řečeno, že Česká republika chce být lídrem inovací, centrem excelence a kryptoměny jako takový můžou být toho důležitá součást. Bohužel z nějakého důvodu, ať je to z nějakých důvodů technických, finančních nebo personálních, se nám to nedaří. A máme tady z minulosti dost, řekněme, negativních zkušeností ohledně toho, jak začínající a perspektivní biznesy, například vzpomenu projekt ILIQ, a nevím, jestli si to někdo pamatujete, ještě kdy se MOL jmenoval Bílý zboží, a tak to byl takový první platební systém elektronických peněz a z důvodu regulace v Česku skončil. Jenom pro vaši představu, v té době měl několik tisíc e-shopů a několik set tisíc uživatelů. Byl řádově na číslech PayPalu v rámci České republiky, co PayPal měl celosvětové a skončil kvůli regulaci. Takovým druhým příběhem už v rámci krypta je příběh společnosti, kde pomáhám a působím, společnosti CoinMate, kdy z důvodu vlastně nastavení atmosféry vůči kryptoměnám někdy z roku 2013-2012, tak z takové evropské Coinbase se stal tady lokálním hráčem. Jenom pro vás, pro všechny, společnost Coinbase je dneska obchodovaná na Nasdaqu
a patří mezi top 3 kryptoměnové burzy. Další český projekt, který ať kvůli regulaci nebo kvůli nějaké zvláštní atmosféře nepřímo skončil, ale rozhodně se vrátil o několik kroků zpět. A já nechci tady působit nějak negativně, ale opravdu chci, aby jsme si tady říkali pravdu. Asociace jako taková vznikla kvůli tomu, že chceme kultivovat tento prostor a technologii blockchainu a kryptoměny vnímáme jako obrovskou příležitost jak pro konkrétního člověka, aby se mohl zlepšovat, vzdělávat pro jeho finanční nezávislost, tak i z pohledu, řekněme, veřejného blaha, že pro stát může tento sektor být pilířem, na kterým může budovat svoji budoucnost. To, že to nejsou planá slova, už tady zaznělo vlastně od mých předřečníků. Máme tady dnes firmy, které jsou globálními jedničkami a celý svět od nás kopíruje ty standardy, které oni učinili. Ať je to společnost Satoshi Lab se svým trezorem, nebo je to společnost Brains, která vyvíjí software k těžení kryptoměn, nebo společnost General Bytes, která vyrábí ty krypto ATM zařízení, to jsou takové ty bankomaty. Říkejme si opravdu pravdu v tom, že tady vznikla už spousta studií, myslím, že pan poslanec Havlíček, místopředseda sněmovny, zmínil, že jsou tady nějaké, myslím, že pro inovace a tak dále. Já myslím, že těch studií, strategií a tak už vzniklo opravdu dost. My jsme se jako asociace prostřednictvím dodání čísel podíleli na jedné takové studii, která teda říká, že Česká republika může ztratit několik těch desítek až stovek miliard, že za 10 let tady může být až 3,1 milionů občanů České republiky, kteří aktivně nakládají s kryptem. Ale to není důležitý. Důležitý je, co si opravdu myslíme a co opravdu chceme. A já chci věřit v to, že nejenom my, co jsme tady v sále, si přejeme, aby Česká republika byla úspěšná země, aby to byla země, kde se dobře žije, která je zaplněná podnikavými lidmi a která staví na individuální odpovědnosti člověka. A k tomu si myslím, že kryptoměny jsou tím nejlepším nástrojem. Pravda může občas bolet. Kdysi jsme se jako kryptosektor snažili vlastně tvrdit, že ty kryptoměny jsou to nejlepší, co je možné, že jsou bezrizikové. To samozřejmě není pravda, je tady spousta rizik, které jsou s kryptoměnami spojeny a my nikdy nebudeme tvrdit opak, nebudeme říkat, že je to to nejlepší, že bankovní sektor je k ničemu, že politici jsou k ničemu. Ne, tady tohoto nikdy tvrdit nebudeme. Co bychom ale chtěli vlastně od vás, je, abyste pravdivě řekli, jaký je váš přístup ke kryptu, jestli této inovaci fandíte nebo ne. Protože, jak řekl nedávno zástupce jedné z velkých společností, my vlastně o státu až tak nic nechceme. My chceme jenom standardní prostředí, které má kdokoliv jiný a my se ostatní postaráme. Popravdě už jsme to ukázali, my už jsme ti globální lídři. Takže možná, nebo nemožná, ale určitě, to, co bych chtěl slyšet, je vlastně pravda. Chceme tady to krypto, nebo ne? Děkuju moc. Moje doplňující otázka, a děkuju za ten příspěvek, a takhle nepřipraveně z patra, a upřímně, co jsou tři věci, které vás jako asociaci nebo ten sektor pálí a přitom by to nejsbyly nějaký velký vzdušný zámky, ale konkrétní věci, konkrétní farplan, který se dá udělat velice rychle a zlepšil by pro vás to podnikání, to prostředí v Čechách. Jo, děkuju moc, Dominiku. My v asociaci vlastně jednotliví členové přemýšlíme o tom, jak tady z České republiky vybudovat
my tomu říkáme krypto Švýcarsko nebo evropský kryptohub, a postupujeme celkem, řekněme, logicky, technicky, mechanicky, ale ta základna pro to, aby jsme mohli postavit něco stabilního, něco, co opravdu bude oporou, páteří toho českého průmyslu, tak je jednoznačný legislativní prostředí, o tom se tady budeme bavit. Je to ta MiCA, to znamená adaptace evropských nařízení do českého práva, stanovení jasných pravidel. Tady jsem mluvil o nějakých flexibilních, ani bych neřekl, že mají být flexibilní, ty pravidla mají být jasný, předvídatelný a hlavně vynutitelný. To znamená, že pokud to pravidlo platí, tak neplatí tak jako nějak jenom na papíře, ale platí skutečně. Ta druhá věc je, řekněme, aby jsme byli schopni se přiblížit tomu běžnému člověku, aby ta adopce kryptoměn byla pokud možná co nejrychlejší, tak je to nějaká koexistence s bankovním prostředím, respektive bankovním sektorem. Je to velmi mediálně vděčné téma, přístup kryptospolečností k bankovním účtům. Jo, pokud my chceme tady propojit ten skutečný, v úvozovkách, skutečný bankovní svět s tím světem virtuálním kryptoměn, ačkoliv oba dva jsou skutečné, tak bez možnosti přístupu k té základní bankovní infrastruktuře to bude opravdu velmi těžko, a pokud nám ujede vlak v této oblasti, tak už ho budeme navždy jenom dohánět. A ta poslední věc je, řekněme, nějaké narovnání prostředí standardních nástrojů, jako je například akcie nebo zlato ve vztahu ke kryptoměnám, řekněme z pohledu časového testu, respektive aby daňové, účetní a další předpisy z kryptoaktivy počítali a upravili je. To jsou takové základní tři body. Díky moc. Já myslím, že se potom dostaneme k jednotlivým těm bodům klidně v diskuzi. A nyní poprosím a poděkuju ještě jednou Michalu Odrážkovi, že se k nám přidal, když jsem dostal od Mojmíra Hampla tu zprávu, že může mít zpoždění klidně i přesahující celý ten náš panel. A my se potkáváme už dlouhé roky na různých konferencích, akcích o tomto tématu a je pravděpodobně nejpovolanějším z ČNB, kdo by k tomu mohl promluvit, takže jsem rád, že je tu s námi. Tak děkuji Dominikovi, dámy a pánové, děkuji Dominikovi za tohle představení. Dodám ještě ten odbor, který řídím, se jmenuje odbor regulace finančního trhu Římská 3, tak je pochopitelné, že to není úplně snadno si zapamatovat, ale jsem tedy z části centrální banky, která se věnuje regulaci. Jak bylo řečeno, tak jsem se stal řečníkem před několika málo minutami, takže můj tady první výstup bude opravdu extrémně efektivní, tak snad tohle bude oceněno. Tak když jsem přemýšlel, co bych vám chtěl říct, tak řeknu asi tři věci. Slyšeli jsme tady nějaké vzpomínky historické, tak za centrální banku dodám, že ve chvíli, kdy se Bitcoin stal nějakým jako poprvé nějakým tématem a vznikly otázky, jak je to s regulací tehdejší finančního trhu a Bitcoinem, tak my jsme jaksi nějak se tomu tématu nevyhýbali, a když se podíváte na náš web, tak se dá dohledat stanovisko k tomu, že na bitcoinové směnárny prakticky nedopadá regulace finančního trhu, která je z února 2014, takže jenom o něco málo starší než ta přednáška, která byla zmíněna. Druhá věc je, my určitě vítáme dialog, nebráníme se mu, snažíme se vysvětlovat, jak regulace, která na finančním trhu z principu je jako komplikovaná, složitá, dost často technická, tak jakým způsobem dopadá na různé způsoby nebo různé formy podnikání na finančním trhu. To samé tedy předpokládáme, že budeme dělat i v oblasti nové regulace kryptoaktiv s MiCou. Tam jistě můžu odsouhlasit to, co tady zaznělo vícekrát, že je potřeba mít regulaci přehlednou, srozumitelnou, jasnou, umyky tím, že vzniká na evropské úrovni, má podobu přímo účinného nařízení, tak tam už není jaksi prostor ji příliš dodělávat na národní úrovni, takže budeme nuceni pracovat s tím, co tedy bylo nebo bylo schváleno a velmi brzy bude publikováno. Už teď vám můžu říct, že ne všechny ustanovení na těch několika set stranách na sebe úplně dobře navazují, takže pro nás ta práce teď začíná v tom, že už neupozorňujeme na to, co je potřeba případně doupravit nebo udělat jinak, ale teď začneme číst ten text a budeme se zamýšlet nad tím, jak moc dobře
jako všechny ty ustanovení spolu komunikují. A nakonec ještě k tomu dialogu třetí věc, bylo to tady už zmíněno panem vrchním ředitelem Procházkou. My jsme ten dialog s kryptosektorem vedli už dříve, loni jeden z těch kulatých stolů k inovacím jsme věnovali právě otázce kryptoaktiv, tokenizace a i ten letošní hodláme tomuto věnovat. Zároveň ta regulace, jak bylo zmíněno, je poměrně přísná a když se díváme na ty jako mezinárodní zkušenosti i třeba z jurisdikcí, které jsou poměrně jako kryptoaktivům nakloněny, ať už je to Singapur nebo je to Velká Británie, taky tam vidíme, že ta úspěšnost těch firm a to i těch jako velkých firm, které asi nemají tolik problémů se zdroji na compliance, tak prostě ta úspěšnost těch licenčních řízeních není příliš velká. Pohybuje se někdy mezi 10% v Británii a 15% v Singapuru. Tím neříkám, že takové číslo bych chtěl vidět v České republice, jenom prostě upozorňuji na to, že prostě ta AML regulace sama o sobě také je složitá, možná o tom budeme diskutovat, ale prostě ty předpoklady nebo ta očekávání, která od vašich firm nebo která na vaše firmy bude klást myka, jsou prostě řádově větší a je potřeba s tím být smířen. To B k tomu je, že my se v tuhle chvíli už podílíme aktivně na přípravě těch prováděcích předpisů k MICE, které tady také byly zmíněny, dost často hájíme, jak to říct, přiměřený nebo racionální přístup k tomu, to znamená neklást přílišné požadavky. Je třeba také říct, že po Brexitu a tím, když odešla Velká Británie, tak jak asi na úrovni Rady EU, tak i v těch našich pracovních skupinách prostě ten v tom liberálním přístupu nám chybí takový jako významný a silný spojenec, takže ne vždycky tam uspějeme, ale můžu vám za nás slíbit, že ty pravidla určitě nechceme nastavit tak prohibitivně, aby byla v praxi nepoužitelná. Pak možná ještě poslední slovo nakonec. Ta schválená regulace není jenom MiCA, ale jsou to i pravidla pro informace, které mají nově doprovázet převody kryptoaktiv. To nařízení se zkracuje jako TFR, Transfer Funds Regulation. A to také dost možná bude v praxi problém, protože víceméně teď to funguje tak, že když někomu přeposíláte bitcoiny, tak dost často to děláte třeba proto, že chcete zůstat pseudonymní nebo nechcete, aby bylo vědět, kdo je kam posílá. Nově je to tak, že podobně jako u bankovních převodů by každý zprostředkovaný převod kryptoaktiv měl být doprovázen informacemi o tom, kdo ta kryptoaktiva posílá a komu, kdo je zamýšlený příjemce. Dobrá zpráva je, že už existují tohle je globální, jaksi globální standard, který by se měl aplikovat postupně na celém světě. Už existují nějaká technická řešení, ale bude zajímavé sledovat, jakým způsobem spolu budou komunikovat nebo jakým způsobem se tohle promítne do praxe. A i to může být problém, možná nám k tomu něco více řekne kolega Vinopal v panelu. Tak já vám děkuji za pozornost a možná poslední věc, byť tedy jsem nepočítal s tím, že tady s vámi dnes budu mluvit po tom, co bylo v té první části oceněno, že ČNB se dialogu účastní, tak ve chvíli, kdy mi bylo nabídnuto být nepřipravenému, abych do panelu zasedl, tak jsem cítil jako povinnost zasednout a být připraven na vaše otázky nebo komentáře, byť třeba někdy asi nebudou úplně pozitivní, ale i to je samozřejmě součást naší práce. My tady od toho ostatně nejsme od toho, abychom byli jenom chváleni, centrální banka prostě má úkoly, které jaksi jejich vykonávání nemusí být vždy prostě pozitivně vnímáno všemi, ale proto také existuje a je politicky nezávislá. Děkuji. My také moc děkujeme a vážíme si toho. Moje doplňující otázka na vás je, když nedávno vyšel průzkum Ebaon, tady byl zmiňovaný, že máme jeden z nejpomalejších licenčních procesů u nás. I když jsem počítal ta vaše čísla, řekněme, že budeme trošku ambicioznější a dopadne to u nás líp než v Singapuru, bo je to 20% z 10 tisíc, 2 tisíce. Je to vůbec v lidských silách v tom tempu, které dneska je kolik licencí ročně? Kdyby jsem si to viděl, dá se to takhle počítat? Kolik let by nám to mohlo trvat? Tak já hlavně nevím z hlavy počet licencí, který udělujeme, takže to vám nejsem takhle schopen obratem poskytnout, můžu zkusit dohledat. Ale chtěl bych říct dvě věci. Začnu tím
peer review nebo tím prostě průzkumem EBI, ta čísla tak, jak byla interpretována, tak nezohlední úplně tu českou realitu. To, co EBA porovnávala v platebním styku, tak jsou dva druhy licencie. Evropská licence, platební instituce, instituce elektronických peněz a potom v některých evropských státech je možné mít na národní úrovni takový jako jednodušší režim. U nás se ten režim jmenuje poskytovatel platebních služeb malého rozsahu a vydavatele elektronických peněz malého rozsahu. A tím, že těhle licencí v době, kdy právě EBA zkoumala délku toho licenčního řízení u těch velkých institucí, které se povolují ve všech evropských státech, tak neporovnávali a ani nezohledňovali tu zátěž, která v těch státech, které, těch je asi polovina, které povolili ty malé poskytovatele, která tam vzniká s tímto. To znamená, jedna z těch tabulek, která byla, která tam je v tom dokumentu a která pak byla jaksi zdůrazňována, tak porovnává FTE, full time equivalent, počet zaměstnanců na jednu licenci, ale to nezohledňuje, že vedle těch velkých platebek, které kolegyně a kolegové licencovali, tak tam měli dalších 40 žádostí těch malých. To znamená, ta čísla bez kontextu prostě nelze úplně jako korektně porovnávat. Což na druhou stranu neznamená, že by ta naše licenční řízení nebyla delší. To je třeba tady, jak bylo řečeno, pravdivě si říci. Tam k tomu ještě krátký komentář. Ten důvod je mimo jiné také proto, že jak správní řád, tak i jak se náš přístup k těm licenčním řízení je, nebo vede k tomu, že se snažíme, aby to licenční řízení bylo úspěšné. To znamená, ono je poměrně jednoduché jako mít krátká licenční řízení, která ale končí neúspěchem, což ale asi, takže bychom pak v metrikách vypadali výborně, že všechno zamítneme do 3 měsíců, ale to by asi jaksi nebyl výsledek, byť by se dalo považovat za efektivní, to by asi nebyl jaksi efektivní stát v praxi. Takže my jsme si jako vědomi toho, že ta licenční řízení by ideálně měla být kratší, je to ostatně zátěž i pro nás. V té oblasti platebního styku jsme loni vydali v polovině roku takový poměrně velký metodický dokument, který by snad měl umožnit, aby těm, kteří o tu licenci chtějí žádat, aby byli lépe připraveni. Stále čekáme na nějakou zpětnou vazbu, jestli je dostatečný, nedostatečný a snad tedy nějakým způsobem v tomhle pomůže. Něco podobného možná zvážíme i u MIKY, tam teprve čekáme, jak budou vypadat ty licenční prováděcí předpisy, ale k tomu číslu, co jsi zmiňoval, tak naše chápání je takové, že v živnostenském rejstříku je snad dokonce i 12 000 v tuhle chvíli zapsaných podnikatelů, ale zdá se, že to je artefakt toho, že když přijdete na živnostenský úřad a požádáte o živnost, o ty živnosti volné, tak vám tam automaticky zaškrtají všechno, co je možné jak si dostat volně a zaškrtnou vám tam i to krypto. I na evropské úrovni je tohle jako absolutní outlier, takže jsme to vysvětlovali i jinde, že to není tak, že by tady... Já se možná doptám, protože když tady vedle sedí František, jak reálně může vypadat to číslo, když se odečtou... To číslo 12 tisíc, to bych tady pravdivě přiznal, samozřejmě tady neexistuje 12 tisíc měnáren, burz a platebních bran, které vyřešily něco s kryptem, to rozhodně ne. Nějakým střídmým odhadem, co my si představujeme, jsou to nějaké nižší stovky subjektů, a to myslím nějaké finanční poradce, různé patnáctky a tak dále, ty si v patnáctky, které jako v kryptoprostředí jakoby fungují, z toho reálně si myslíme, že nějaké vyšší desítky by reálně zvažovaly o to, myslím jenom české subjekty, si zažádat o licenci u České národní banky, tak jak byly schváleny pravidla MIKA, protože to už tady padlo několikrát, ty pravidla jsou velmi přísné, co se týče kapitálu a samozřejmě nákladů na samotné zpracování žádosti. Díky. A dá se stručně jako několika větami říct vyšší desítky licencí, jestli jste schopni to zvládnout v nějaké rozumné době, aby to tomu odvětví neuškodilo? Podobná situace byla u zákona o spotřebitelském úvěru a zvládlo se to v rámci toho přechodného období, který tam byl, takže my zároveň se snažíme organizovat si naši práci i priority tak, aby jaksi v době, kdy budeme licencovat ty kryptofirmy, aby tam nebyly nějaké další jaksi licenční
požadavky a mohli jsme ty kapacity věnovat tomu. Díky moc. Já mám ještě jeden dotaz směrem na pana poslance. František zmiňoval ty tři věci, které trápí nejvíc. Chápu, že z vaší pozice je asi složitější něco dělat s bankami, ale co se týče toho srovnání s jinými aktivy, když jsme se bavili o hodnotovém testu například, kdy já z vlastní zkušenosti vím, že je zvláštní, když člověk zajde tady v Praze do paralelní polis, zaplatí jedno kafe bitcoinem a rázem je z toho daňová událost, která potom zase opticky vypadá, že tady máme spoustu lidí, kteří neodvádí daně, kdyby měli, přestože jde o halíře. A je to něco, co by vám dávalo politicky smysl zrovnoprávnit ta aktiva? Děkuji za ten dotaz. Samozřejmě, že politicky to smysl dává, pokud hovořím o rovném prostředí, o tom, že to prostředí je potřeba narovnat, tak jsou tady jako z mého pohledu mikrozáležitosti oproti třeba těm zásadnějším nebo složitějším věcem, jako je, které jsou v souvislosti s implementací MiCA, v souvislosti s vydáváním licencí. A to jsou ty jednoduché zákony, které lze z mého pohledu upravit relativně rychle. A mě třeba mrzí ta situace kolem otevírání účtu. Já to prostě nechápu, nerozumím tomu, proč tomu tak je. Když dnes od České národní banky, tak jsme slyšeli, že nekoná žádné kroky k tomu, aby se banky tak chovaly. Já jsem ten samý dotaz na jedné z posledních komisí položil i vůči finančně analytickému úřadu. Ta odpověď je, že neexistuje žádná metodika, která by vůči bankám ze strany FAU činila nějaké kroky, které by měly mít tedy za cíl jako neotevírání těch účtů. A pak je tady zákon o platebním styku, který tedy říká, že každý spotřebitel má právo na bankovní účet, tuším, že do 10 dnů. A ta otázka je tedy, jestli to právo na ten účet mají mít i dle zákona další subjekty, včetně tedy osoby poskytujících služeb spojených s virtuálním aktivem. Dle mého názoru ano. Víceméně i ten samý zákon se v dalším paragrafu říká, že pokud se banka rozhodne ten účet neotevřít, tak oznamuje České národní bance, proč neotevírá, a také oznamuje tomu účastníkovi nebo tomu žadateli. A já tady explicitně zmíním, o kterých ten zákon hovoří. Platební instituce elektronických peněz, správce informací o platebním účtu, poskytovatel platebních služeb malého rozsahu a celá řada dalších. A mezi tou celou řadou dalších tak není osoba poskytující služby spojené s virtuálním aktivem. To znamená, ten zákon se vlastně tváří, jako by tyto osoby neexistovaly. A tím, že i tuhle tu definici, tak už máme v AML zákonu ve 253, tak mi přijde na místě vlastně to sladit i s tímto. To je k otevírání účtu. Pak je tady ten další návazný dotaz, a to je ta daňová problematika. Opět jsme v tom prostředí, které není rovné. Ve chvíli, kdy já si pořídím nějakou setinu bitcoinu, tak mám zcela odlišný přístup, když bych si koupil nějakou akci nebo když bych si koupil akci zmíněného Coinbase. Tím se zase vracíme k té definici. Pokud by po tomto rozhodnutí bylo, že kryptoměny jsou cenným papírem, tak tam už je to nastaveno, jak je to nastaveno, tam včetně tedy časového testu. Já jsem to zmiňoval, myslím taky v tom doplňujícím dotaze, že z mého pohledu tak je vhodnější vytvořit novou definici, tak jak je to například v tom zmíněném Německu, tedy kryptoaktiv, kde ta definice už by byla více flexibilnější a umožňovala by
vlastně v uvozovkách více si hrát s tím, jak tu daňovou problematiku nastavit. Hodnotový test je za mě naprosto základní a bazální záležitost. Není možné, abych danil nákup kávy tak, jak je to v současné chvíli, jo? Abych řešil pořizovací cenu při prodeji, respektive nákupu té kávy a rozdíl zdanil 15%. To je opravdu jako velmi, velmi, velmi nešťastné. No a otázka časového testu, to už je spíš samozřejmě politická záležitost, ale i to, jak i odborná veřejnost k tomu nahlíží. Slyším názory, že pokud je to investice, tak k investici časový test patří, zároveň investice do kryptoměn někdy může být spíše spekulace už má blíže k hazardu, můžeme to nazvat, pokud si koupím nějaký, já nevím, nový stablecoin, o kterém nic nevím, tak tomu říkat chytrý hazard, tomu točení beden ten hloupý hazard, tak tam tedy není důvod nějakému časovému testu. Ale to už je prostě debata, kde si myslím, že nebude těžké po tom, co se zapojí všichni z odborné veřejnosti, politická debata, udělat nějaké rozhodnutí, ale naprosto zásadní a bazální, tak je prostě připravit podmínky pro snadné otevírání účtu a nastavení hodnotového testu. Díky moc. Jsem rád, že jste se vyjádřil ke všem těm třem. Rád jsem to slyšel. Nám pomalu dochází čas, i když jsme začali o trošku později, ale koukám, že ještě se na mě nekoukají přísně organizátoři, tak já bych teďka vyzval i vás, pokud máte nějaké dotazy, tak se poprosím, jestli můžete k mikrofonu, řeknete nám, kdo jste a řečníci rádi odpoví. Dobrý den, já jsem Pavel Nědoba ze Simplecoin, což je nejstarší česká směnárna kryptoměn. Začali jsme v roce 2013 a v té době bankovnictví nebyl žádný problém. Já jsem obcházel všechny banky a za 10 minut jsem měl v ruce složku s heslem k internetovému bankovnictví a mohl jsem využívat bankovní účet. Stačilo k tomu jenom předložit občanku. A tato situace se zcela obrátila a dneska já mám ve výpovědi poslední účet v Raiffeisen bance a za 2 týdny o něj přijdu, takže je dost pravděpodobné, že ten biznis budu muset zavřít, propustit 10 lidí, vyhodit hromadu softwaru, což je ta nejhorší varianta. A tahle situace je dneska všema bankama, včetně Národní banky, považována za normální. Ptal jsem se na kulatém stole v ČNB, jestli to považují za problém, řekli, že nepovažují, takže já bych se chtěl zeptat obou Michalů, když zákon o České národní bance v paragrafu 2 říká, že Česká národní banka se má starat o stabilitu finančního trhu. A dneska jsme v situaci, kdy celý kryptosektor je z finančního trhu vyloučen. Takže ten dotaz je vlastně stejný. Jestli už dneska Česká národní banka toto vnímá jako problém, jako vlastní selhání, protože porušuje tento paragraf zřejmě, anebo to dále bude ignorovat. Tak a já děkuji za dotaz. Přemýšlím, jak začít. Možná začnu tím, že my můžeme dělat v právním státě a ve svobodné společnosti jenom to, co nám zákon umožňuje, a zároveň všichni ostatní můžou dělat to, co jim zákon nezakazuje. Takže banky mají svobodu, hovořili jsme tady, nebo v první části řada řečníků zmiňovala svobodu. Banky mají v tuhle chvíli svobodu u firem si rozhodovat, kterou firmu jsou ochotny vzít jako klienta, a kterou firmu ochotny vzít nejsou. A ten hlavní důvod, myslím si já, proč se změnila ta situace, jsou problémy s korespondenčním bankovnictvím. Když se podíváte do
dotazníku, který si banky vyměňují, když navazují korespondenční vztahy, jmenuje se Wolfsberský dotazník, tak je tam speciálně tam část o tom, jakým způsobem řídíte rizika rizikových klientů, nebo máte politiku, která omezuje nebo zakazuje určité klienty. A pak je tam bod 69X, myslím, jestli to pamatuju správně, a tam jsou právě kryptospolečnosti. Takže ten pro banky v České republice je prostě otázka toho, aby mohly dále existovat, mít možnost korespondenčních vztahů jak s eurozónou, tak i v dolarech, protože mezinárodní obchod u nás je buď v eurech nebo v dolarech. A teď k tomu, jestli to centrální banka vnímá jako selhání, já tady nemůžu mluvit za centrální banku celou, já můžu mluvit za sebe. Prostě my ve chvíli, kdy nám zákon ukládá řešit jenom přístup k účtům pro spotřebitele, to je v České republice zajištěno, pak pro poskytovatele platebních služeb, to zmiňoval pan poslanec, tomu ještě řeknu pár slov, to nefungovalo ideálně, ale dovolím si říci a poděkovat kolegům z Ministerstva financí po určité úpravě v tom zákoně, že už to teď funguje lépe. Takže to, co nám zákon ukládá dohlížet, to dohlížíme. A pak je otázka, která jaksi není na nás, a to je, jestli to právo na bankovní účet přiznat i některým podnikatelům, všem nebo nějakým vybraným, ale tam jako někdo, kdo se věnuje platebnímu styku řadu let, tak upozorňuji na tu situaci s korespondenčním bankovnictvím, protože bychom určitě nechtěli, abychom bankám uložili povinnost, která by byla v praxi obtížně splnitelná a vedla by prostě ke komplikacím. Když jste načal korespondenční banky, my o tom víme, že to je to je prostě systém výmluv, že banky se vymlouvají na korespondenční banky, vy taky, a korespondenční banky se vymlouvají na centrální banky. A jako chápu, že okay, říkáte, že máte jenom zákonné možnosti, že nemůžete nikoho nutit do smluvních vztahů, což opravdu zní jako, že regulátor nedokáže regulovat. Jo? To mi přijde spíš jako výmluva. A tady se nabízí, že ty účty otevře přímo Česká národní banka, protože jí to žádný zákon nezakazuje. Takže když přijde žadatel, což si myslím by bylo ideální, protože byste měli největší kontrolu nad všema platebníma institucema a ty peníze by byly u vás. Jo. Takže když někdo o licenci žádá nebo když ji dostane, tak nevidím žádný problém, proč byste neotevřeli ty platební instituci účet přímo v ČNB. Další otázka je, proč ČNB vůbec není korespondenční bankou pro dolary a eura, aby mohla obsluhovat celý český trh a žádná česká banka se nemusela prostě dohadovat s nadnárodním globálním regulátorem o tom, jaký klienty budou obsluhovat, protože mi to přijde strašně krátkozraké a rizikové vzdát se velmi silných regulačních pravomocí ve prospěch nějakých globálních institucí. No, to... Já děkuju za to doplnění. Já jsem rád, že jsem mohl nechat promluvit někoho, koho to tady vyloženě tíží, jestli za 14 dní skončí biznis, tak se omlouvám ostatním, že na ty dotazy nebylo tolik času, ale potom bude ještě druhá část toho druhého bloku, kde určitě na to čas bude, ale tady byly jasné dotazy, asi možná i na oba pány, takže já nevím, kdo z vás si vezme jako první slovo. Děkuju, na to ještě navážu. No, já jsem to vlastně říkal už v tom jednom z těch výstupů, jo, že na jedné straně Česká národní banka, na další straně Finanční analytický úřad neříkají, účty se otevírat nemohou, nicméně ta praxe je, jaká je. A já tady vidím určitý problém i v, a neděje se to jenom v tomto segmentu, v této oblasti, ale prakticky s každým zákonem, který je nově přijat nebo implementován, a to je prostě extenzivní výklad toho zákona, úplně zbytečný extenzivní výklad. Můžeme se tady bavit o GDPR, po mně, když se po mně někdo souhlas a jedná se o subjekt, který se mnou jedná na základě oprávněného zájmu a chce po mně nějaký souhlas, tak já říkám, jako proč pro Boha. A mám pocit, že
Jo, a mám pocit, že podobná situace je v tom segmentu, který se týká vás a velmi mě to mrzí. A zmiňoval jsem tady i to, že pokud je tou cestou nárok na bankovní účet zajistit jiným subjektům, než je spotřebitel, tak pojďme touhletou cestou, touhletou variantou. Já v tuhletu chvíli neznám ty překážky, proč by tomu tak jako být nemohlo. Možná Česká národní banka na to má jiný pohled, ale to, jestli si chci otevřít pekárnu anebo směnárnu, tak by z pohledu rovného přístupu na bankovní trh mělo být jedno a měl bych na to mít nárok. Jo, já bych možná k tomu jenom dodal jednu věc. Tahleta situace ohledně bankovních účtů netrápí jenom čistě kryptoměnový sektor. Vlastně tady to zaznělo, že toto se týkalo i fintechových společností. To jsou společnosti, které už mají licenci, respektive povolení u České národní banky a měly u bankovních ústavu obrovské problémy s otvíráním účtů, respektive vlastně jenom získat takzvaný příslib získání účtu v takzvaném zvláštní režimu, aby mohli projít licenčním řízením. Ta situace v rámci trhu se myslím, že řešila více jak rok a půl, respektive dva. Přišla teda novela, která tady byla zmíněna, kdy v případě, že takto licencovaný subjekt by byl odmítnut ze strany banky, tak se může obrátit na Českou národní banku, která potom prověří, jaké důvody za tím stojí. Ale řekněme nějak jakoby filozoficky, a tady bych navázal na Pavla, který se na to ptal, je jako nepoměrně zvláštní, pokud vy jste zákonem uznaný subjekt, dokonce zákonodárce, respektive stát na vás klade poměrně značné povinnosti, které jsou pro vás nákladné. Teď se bavím o tom, že se podílíte na boji proti praní špinavých peněz, což jsou ty kryptoměnové směnárny a burzy, a ideální z pohledu toho praní špinavých peněz té politiky, doufám, že pan poslanec mi dá za pravdu, je pokud ty peníze chodí bezhotovostně a nejsou vytlačovány do nějaké hotovostní sféry, a to se popravdě u těch kryptospolečností děje, protože ty společnosti, pokud nebudou mít účty a teda nezavřou, tak jak tady zmínil Pavel, tak se možná některé uchýlí do té hotovostní sféry a tam samozřejmě ta riziko praní špinavých peněz je nepoměrně nižší, takže je tady vlastně jako otázka, jsou tady nějaké otázky jako bezpečnostní, jaké otázky, řekněme, jako by bankovní, ale mít přístup k něčemu tak základnímu, jako je platební infrastruktura, je podle mě v 21. století a v době podnikání v rámci internetu absolutní nezbytnost a dovolil bych si říct, že vlastně jako základní právo. Díky. Ještě poprosím teda o jednoduchou odpověď. Tlačí nás čas na to, jestli může ČNB otevřít tamhle Pavlovy účet, nebo proč nemůže? Tak zákon nám to nezakazuje, ale naše politika je minimalizovat počet právnických osob, kterým ČNB vede účty. Ostatně, když se podíváte na ty dost často, jak to říct, když se podíváte na diskuze o zavádění digitálních měn centrálních bank, tak tam dost často zaznívá, že naopak chceme co nejmenší jaksi účast centrální banky na hospodářském životě země. Já k tomu jenom dodám, že se nejsem vědom žádné centrální banky, která by krypto firmám účty vedla. Možná Salvador teda, ale tam... Ale, ano, ale Centrolink je pro poskytovatele platební služeb, ne pro kryptofirmy. My máme podanou žádost a 7 z 10 bank porušilo ten zákon, který jste zmiňoval, protože se ani neobtěžovali na to odpověď. Dobře, já už vidím, že se to tady přesune do debaty, která může pokračovat klidně i následně. Já jsem rád, že se otevřela a budeme na to mít potom ještě prostor. Tímto já moc děkuju pánům za to, že se toho panelu účastnili, za to, co nám řekli. Děkuji za ty dotazy a teď poprosím Alexe Pilaře, aby po mně převzal štafetu a odmoderoval následující panel.
tak já využiju toho rychlého přesunu. Určitě neodcházejte, protože tento panel bude rozhodně také zajímavý. Povede ho Alex Pilař, který ho provede do závěru této konference, který bude velmi zajímavý z jednoho prostého důvodu, protože mám přislíbeno od pana poslance Marka Nováka, který vede podvýbor ICT, že do léta tohoto roku projednají právě závěry naší konference v rámci jejich podvýboru, abychom měli ten následný krok. Takže poprosím Alexe, aby se ujal moderování a představil hosty dalšího panelu. Dobrý den a vítám tady naše panelisty a děkuji Edovi za úvod. A my tady máme to, na co jsme se od rána těšili. Už se nebudeme bavit o regulacích, o zákonech, o licencích, ale budeme se bavit o tom, jak vypadá biznis, který skutečně provozují velké české firmy, jaký mají zkušenosti a jak se s tím vším vlastně perou. Tak já bych nejdřív dovolil si představit naše panelisty, tak vedle mě asi nemusím představovat pana Zdenka Zajíčka, viceprezident Hospodářské komory. A je to muž, který je známý tím, že když nikdo neví, co je potřeba dělat, tak vytáhne řešení, kterého nikdo nenapadne a často má připravené. Takže to je skvělá schopnost, protože dneska ji možná budeme potřebovat, protože celý ten průmysl krypto hledá cestu dopředu a je to tak trošku v mlze, občas se rozestoupí, pak se zhoustne, takže potřebujeme přesně takovéhle signály a majáky po cestě, takže to je náš první panelista. Hned vedle. Sedí Štěpán Uherík, to je finanční ředitel firmy Satoshi Lab, což je ikonická firma v České republice, výrobce prvních hardwareových peněženek na světě, Trezoru. Štěpán si připadal, že jako CFO není dostatečně vytížený, což si myslím, že neřekl Markovi, což je majitel té firmy, a založil další firmu. Ta se jmenuje Invity a tam není finanční ředitel, tam je CEO, generální ředitel. Takže to je muž mnoha talentů a ten náš druhý panelista. A třetí je Roman Valihrách, kterého možná znáte, protože byl jmenován jedním z 20 nejdůležitějších kryptočechů nedávno. A je to generální ředitel firmy CoinMate, což je naše největší a nejznámější a historicky, myslím, že nejdéle operující směnárna. A na jednom rozhovoru Roman řekl, když se ho ptali, co je to Bitcoin, tak řekl, že Bitcoin je kotva v záplavě nekonečného množství peněz a že si myslí, že změní svět. Doufám, že cituji správně, Romane? Cituješ to správně, ano, to bylo v tom crunchi v těch kryptočeších. Jasně, no. Tak ze Štěpána si můžeme dělat dneska legraci, že on je tady ten, který nebyl vybrán mezi 20 nejvýznamnějšími kryptočechy. Přestože můžeš nám, Štěpáne, říct, jako finanční ředitel, nevím teda, jestli můžeš nebo nemůžeš, tak třeba než odvahu, my mluvíme dneska ráno o číslech, o příležitostech, které ten průmysl může znamenat v budoucnosti. Já vždycky v té situaci chci vědět, jak vypadá actuals, jak vypadá realita dneska. Poslední uzavřený rok budete mít zřejmě 2021, protože jsme teprve na začátku. Můžeš nám říct, jaký byl váš zisk v roce 2021 a kolik jste odvedli na daních ze zisku? Dobrý den i za mě. Děkuji Alexi za ten dotaz a za ten úvod. Alex má tendenci někdy přehánět, když uvádí hosty, takže to doufám všichni pochopili. Nicméně děkuji, jsem hrozně rád, že se konečně bavíme o biznisu. To znamená, bavíme se opravdu o tom, co je podstatou celé té diskuze a o tom, že ten biznis je to, co to táhne dopředu. Rok 2021 můžu zveřejnit, je to už v našich závěrkách na justici. My jsme za rok 2021 dosáhli čistého zisku téměř 600 milionů korun. A na daních, jenom na daní z příjmu jsme v Trezoru odvedli něco přes 130 milionů korun. To znamená, pokud tady se diskutuje o tom, že tady jsme nějaká kryptovelmoc, že tady máme šikovné firmy, tak my říkáme, ono už se to dávno děje. To znamená, během toho, co my si tady povídáme, tak opravdu kolegové dennodenně dělají ten biznis, dělají ty produkty a dělají koncové produkty pro ty uživatele. Takže to možná bych si dovolil ještě na chvíli jenom zmínit, když se bavíme o kryptobiznisu, tak já nevím, nakolik lidé z publika, kteří třeba nemají tu možnost nebo neměli informace, co to vlastně je, jakou mají představu o tom kryptoprůmyslu,
A možná někoho napadnou hlavně ty směnárny, to znamená nějaký ten virtuální biznis. A já bych se jenom dovolil říct něco málo o Satoshi Labs, protože si myslím, že jsme zajímavý příklad toho, jak je ten biznis komplexní a zahrnuje opravdu celý ten řetězec té ekonomiky. To znamená, my jsme výrobce hardwareových peněženek Trezor, představte si to jako nějaký kousek elektroniky, který je naprosto specifický tím, že obsahuje unikátní kryptografii, která byla vyvinuta v České republice, nastavila standard, který nově a řekněme posledních 10 let kopírují naprosto všichni výrobci těch hardwareových peněženek. Ten kód je online, to znamená, my každý den, kdokoliv na světě, jakýkoliv hacker, může zkoušet prolomit to, co my jsme vymysleli. A to si myslím, že je naprosto unikátní. Ta zařízení musí někdo vymyslet, to jsou ti kryptografové, musí to někdo naprogramovat, to jsou programátoři, no ale musí ho někdo fyzicky zkompletovat. To znamená, bavíme se o tom, že to je tým dalších expertů na elektroniku, kteří rozumí fyzické security. No a ten device musí někdo také vyrobit. My jsme hrdí na to, že ho vyrábíme v České republice, jsme 100% česká firma, nemáme žádného investora, natož zahraničního. Naši firmu vlastní 100% pouze naši dva majitelé a nikdy za celou historii růstu jsme si nevzali ani jednu korunu úvěru, dotace nebo podpory. Takže já možná hned takhle na úvod si dovolím říct, ten kryptoprůmysl tady existuje, my ho každý den děláme, my ty produkty prodáváme do 200 států po celém světě. My když vyjedeme do Spojených států, měli jsme tu čest navštívit Salvador, všude nás znají, Trezor, Satoshi Labs, úžasná věc. A mým cílem dneska, proč jsem vlastně tady, my jinak jsme vytíženi biznesem, mě přišlo zajímavě jenom vyprávět ten reálný příběh. Já nejsem odborník na regulace a z určitého pohledu my prostě děláme biznis, jsme v něm nejlepší na světě a budeme v něm nejlepší na světě. A je otázka, odkud ho budeme dělat a za jakých podmínek. Takže to jenom takhle jsem si dovolil na úvod. A ještě, pane, my cítíme tu energii z tebe, je to jasný. Já jsem zeptal stejnou otázku Romana, jestli by nám mohl říct, jaký zisk měli v roce 2021. Co jsi mi na to řekl, Romane? Řeknu ti, že jsme zisk neměli, a já se k tomu možná dostanu, proč. My jediný, kde jsme platili daně, bylo ve Velké Británii. A takže já můžu promluvit o našich zkušenostech, jak k tomu celému došlo. A v roce 2013 jsem s kolegou jel do Silicon Valley na tehda největší konferenci ustavujícího Bitcoin Foundation, kde se vlastně tvořil začátek vůbec celý ty infrastruktury okolo tehda jen Bitcoinu, ale vlastně jako budoucích kryptoměn. A měli jsme tam stánek, tehda jsme měli směnárnu, a teď už ne, teď už jsme burza. A měli jsme malou směnárnu a měli jsme stánek vedle Briana Armstronga, který tehda zakládal Coinbase a dneska je to firma obchodovaná na Nasdaqu a točí mnoha miliardy dolarů. Takže značení jsme se vrátili do České republiky, řekli jsme, založíme taky burzu, budeme tady ty, co tvoří trh na koruně. A šli jsme do České národní banky, tehda s tou naší malou platebkou, se zeptat, jak to udělat, a tam nám bylo důrazně řečeno, že tady tu digitální hru nám tolerovat nebudou, ať s tím nepočítáme. A do toho jsme studovali zákony, jak vůbec je tady možný otevírat účty klientům na dálku internetově. A možný to bylo, ale přístup ministerstva financí byl takový, že jakákoliv obchod nad 15 000 euro je podezřelý, nehledě na to, jako že podezřelý není, tak se musí hlásit. A otevřít účet na dálku nebylo možný moderní metodou podle českého zákona, ale pouze jenom na základě občanky a řidičáků. No a takže v té době jsme říkali, no tak to tady se podnikat bohužel nedá za téhle situace, takže jsme byli donuceni odejít do Velké Británie, kde to prostředí bylo daleko přívětivější, bylo jasně nastavené pravidla. A dobře jsme udělali, protože mezi lety 2017 a 2020 to došlo tak daleko, že tady nebylo možné otevírat uživatelům účty na dálku vůbec. Ten zákon zněl tak, že pokud jste chtěli někomu otevřít účet na burze, tak ten člověk tam musel být fyzicky. Jo, to 3 roky prostě tady bylo takový prostředí legislativní, kdy vůbec tady nebylo možné podnikat. Naši konkurenti čeští tady fakticky to dělali asi tak trochu legálně, ale my jsme teda byli ve Velké Británii. A měli jsme jako desítky tisíc příchozích, odchozích plateb, patřili jsme do top 5 v Evropě a měli jsme teda účet u České banky. A potom nám nebylo umožněno od finančně analytického úřadu se zaregistrovat do jejich online prostředí pro to, aby jsme mohli reportovat podezřelé obchody.
My jsme skoro žádné neměli, my jsme měli tak 0,01 promile jako podezřelých obchodů. Nicméně na konci roku 2019 jich tam pár bylo, takže nám nezbylo nic jiného, než na FAU volat telefonicky a potom oficiálně poslat dopis. Jo. To bylo jako jediná možnost, co nám bylo teda jako umožněno. Ten dopis tam samozřejmě šel 3 dny a uplynula doba na hlášení toho podezřelého obchodu. A to byl jeden z hlavních důvodů, proč nám tehda jako Česká banka vypověděla účty a tím skončil vůbec náš celý úspěch, protože my jsme mohli být mezi těmi, jako jsou Slovinsko, Rakousko nebo Španělsko, který hrajou významnou roli v tom, že opravdu tomuhle typu podnikání se tam daří. Takže nám bylo zamezeno tady podnikat, začínáme fakticky od nuly, vrátili jsme se do Česka s nadějí, že to bude lepší. Od roku 2021 jsme zase česká společnost. A zákon se změnil tak, že pořád je potřeba občanka, řidičák, do toho vstoupila možnost skrze Bank ID, ale zase je to jedna z možností, která už je modernější, neumožňuje žádnou jinou moderní metodu, jako je tomu třeba na Slovensku a jinde. A Bank ID nám zamítlo naši žádost se toho systému účastnit. Jo. Takže peripety pokračují, já jsem tady jenom chtěl uvíct, jak se tady podniká v kryptu v České republice. Tak hlavně jste zpátky, děkujem za to. Já bych teďka možná poprosil jako nějakou první reakci od pana viceprezidenta Hospodářské komory, protože já vím, že on se pokoušel už před několika lety nějakým způsobem krypto do toho systému českého dostat, tak možná prosím o nějaký komentář ke zkušenosti našich kolegů a váš vlastní pohled. Mě vždycky natchne, když vidím ty české hlavy, ruce, ty české schopnosti, které jsou schopni se prosadit ve světě. Kolegové nakonec prokazují to, že když to nejde tady, tak nakonec musí odjet do Británie a tam to zkusit. A řekl bych, že to je obecně celkově neduch českého regulatorního prostředí a možná také politické odvahy, kterou tady prostě nemáme. My se v některých případech prostě bojíme být první a radši budeme čekat na to, že někdo bude první a my ho potom teprve budeme následovat. A je to obrovská škoda, protože v některých oblastech my bychom skutečně první mohli být, někdy jsme dokonce i první byli a bohužel jsme to prvenství ztratili, protože všude jinde prostě byli rychlejší, přívětivější a odvážnější. A to je něco, co nás bohužel teda provází dlouhou dobu. No, děkuju za tu otázku. Já jsem tady nemohl být během dopoledne na té diskuzi o regulacích a o právním prostředí a podmínkách podnikání v této oblasti, což je škoda. To bych rád slyšel, jestli jsme se někam posunuli. Můj zážitek je z let 2017-2018, to už je drahně tedy skoro 5 let, kdy jsem osobně ve spolupráci tedy s Fintech asociací a já osobně jsem napsal vlastně pozměňovací návrh denkrát do zákona, kterému se říká DEPO, další elektronizace orgánů veřejné moci. A chtěl jsem zřídit legislativně sandbox pro možnost testování těchto věcí a těchto nástrojů, které by spravoval tento sandbox Česká národní banka. K mému překvapení odpor samozřejmě byl a nejistota na straně České národní banky, stejně tak ministerstva financí, ale nakonec to byla Fintech asociace, která od toho ustoupila, od toho návrhu a už netrvala na tom, že se bude prosazovat. Pro mě to bylo velké překvapení, zákon prošel bez tohoto pozměňovacího návrhu a myslím si, že jsme ztratili možná nějaké části, říkám, že ve všech těch zákoutích, o kterých tady se mluví dneska, ale z nějaké části jsme možná ztratili 4 roky, 5 let nějaké daleko profesionálnější diskuze na místech, kde si myslím, že ta diskuze má primárně probíhat a kde si máme tříbit názor na to, jestli tyto nástroje jsou v právních podmínkách v našem českém právním ekonomickém prostředí, jestli jsou efektivní a jestli jsou bezpečné a jestli jsou důvěryhodné. A bez toho sandboxu a bez téhleté diskuze odborníků, kteří budou sedět na České národní bance na ministerstvu financí a potom třeba v Hospodářské komoře nebo v jiných asociacích, tak to prostě nepůjde dál. Dokud budeme stát jenom venku a budeme se dobývat do zavřených dveří, tak to půjde velmi složitě a ty dveře z mého pohledu jinak než legislativně otevřít prostě nemůžeme. A pokud bych tomu mohl ze své pozice, byť tedy po nějakých 4 letech znovu pomoci, tak se k tomu hlásím. Mám s tím, myslím, docela dost zkušeností. Nakonec i Bank ID
která vypadala jako na první pohled, podle prvních reakcí z Ministerstva financí a z České národní banky jako neprostupný projekt, nebo projekt, který nestojí za to, aby byl podporován, tak nakonec Bank ID máme. Mě mrzí tady, že teď tady třeba tahle komunikace vázne z Bank ID, ale v každém případě se podařilo Bank ID prosadit do právního řádu a od té doby máme víc jak možná dneska už 7 milionů, 6 milionů spokojených uživatelů. Děkuji moc. Tady zaznělo dneska dopoledne několikrát ta ambice o tom, aby se Česká republika stala centrem pro kryptoprůmysl v Evropě a možná nejenom v Evropě, protože co ne, každý si uvědomuje, že když ještě před 8-10 měsíci Američani kritizovali a dali si víceméně legraci s Mickey a co zase Evropská unie vymyslí, tak teďka se to překvapivě odvrátilo a trošku se závisí se dívají na to, že tady je nějaký regulační rámec, který jim chybí. Takže by ta ambice mohla být ještě větší. Já bych dělal jednu poznámku, než položím otázku. Ten talent a engineering, který je potřeba pro takové firmy, jako je Satoshi Lab, pro výrobu trezorů a podobných peněženek, je velice podobný tomu, co potřebujete pro ochranu proti útokům v kybernetickém prostoru. Takže není náhoda, že v České republice vznikla firma, jako je Avast, nejúspěšnější, největší firma, která taky vznikla zcela ze soukromých iniciativ, protože používá ten samý talent a schopnost těch našich lidí a toho inženýrství v České republice budovat podobná řešení. To znamená, že ta ambice podle mě nestojí, nemá pevné základy, máme důkazy, že tohleto je něco, co u nás umíme dělat velice dobře a ještě pánu mluví o dalších věcech, který tam vedou. Já se teda zeptám teďka všech tří panelistů a přeskočíme už některá témata z dnešního rána, aby jsme neopakovali. Ale jaké kroky teda vidíme, že by Česká republika měla udělat, aby ta ambice stát se centrem v Evropě byla reálná? Jaký jsou kroky? My víme, že teď se něco odehrálo minulý týden, svět se změnil, protože Mika prošla. Co je potřeba teďka udělat z vašeho pohledu business end pro to, aby ta ambice se realizovala? Já si myslím, že by tady bylo vhodné, aby vzniklo nějaký úřad, který se tomuhle oboru bude věnovat, protože taková příležitost se vyskytuje jednou za dvě dekády. My si tady už František to uváděl, jestli tenhle vlak nám ujede, tak je to strašná škoda pro Českou republiku. Tady, když vzniká, nebo takhle, Evropská unie většinou vydá nějakou direktivu a tady se potom implementuje do českého právního rámce. Já za sebe musím říct, že jediné, co se nás doposud dotýkalo, byly ty opatření proti praní špinavých peněz. A tak, jak to bylo přejmuto do českého zákonu, když to porovnám s tou Velkou Británii, tak to bylo přejato velmi striktně, jednostranně a špatně. A já si myslím, že je důležité, aby byla vedena diskuze s podnikateli, kteří mají zkušenosti ze skutečného podnikání, aby to prostě nedělal někdo jako úředník od stolu, a aby byl veden dialog. To je třeba praxe ve Švýcarsku nebo ve Velké Británii, kde ty podnikatele, kteří na tom území figurují, tak spolu vytváří to prostředí tak, aby zároveň byl ochráněn spotřebitel, ale zároveň to prostředí mohlo skvétat, což bohužel tady se neděje. Děkujem. Já si dovolím navázat, ono celé vlastně to dopoledne se tady skloňovalo ten jako kryptoprůmysl, děláme tu kryptovelmoc a podobně. A mně se líbilo, jak František zmiňoval, říkejme si pravdu. No ta pravda je taková, že my jsme jako Česko k tomu přišli jako slepí k houslím. To, že tady máme naprosto elitní kryptografy, inženýry, kteří tohle to dokázali dokázat, tak to je vlastně náhoda. Takže to si řekněme na rovinu, tohle nevybuduje stát a nikdo to po něm ani nechce. Takže když se ptáš, co vlastně my potřebujeme, tak já na rovinu říkám, my nechceme vůbec nic. My za Satoshi Labs, myslím si, že za ostatní kolegy, my chceme pouze jasné a férové podmínky a to je všechno. Nechceme dotace, nechceme úlevy, nechceme speciální pozornost, nechceme zahraniční marketing. My jsme se na ty trhy už dávno dostali, když nám dneska bude někdo nabízet, že bude propagovat naše produkty, teď to je úplně zbytečné, prodáváme do 200 států, jsme tam, znají nás. My tyhle věci nepotřebujeme. Takže pojďme na úplný začátek. To, co denně řešíme, tak je, že bojujeme s konkurencí. Tenhle ten trh je nejsilnější a nejrychleji rostoucí segment na celém světě. A pro vaši představu, zatímco my jsme nevzali ani korunu od investorů, ani úvěru, naše konkurence každý rok narajzuje stovky milionů dolarů a my stejně s nima bojujeme velmi úspěšně a jsme pořád špička.
Takže my jediné, co potřebujeme, je mít 100% fokus, a to pro nás ten stát může udělat, aby jsme těch 8, 12, někteří kolegové i 15 hodin denně, co do té práce opravdu věnujeme, mohli 100% věnovat pouze tomu biznesu. A nemuseli se zabývat tím, že například řešíme nesmyslnou logiku účtování bitcoinu, že řešíme strach z toho, že nám někdo zavře bankovní účty, že řešíme nějaké nesmysly ohledně třeba, nebo nesmyslné diskuze ohledně regulace MiCA, nebo že budeme řešit to, že v Česku získat tu licenci, kterou MiCA pravděpodobně počítá, nebo určitě počítá, bude trvat 5 let, zatímco v zahraničí to bude trvat 2 měsíce. Takže já bych chtěl tady vlastně zdůraznit to, že pokud se stát ptá, co pro vás můžeme udělat, tak já říkám, prosím vás, nedělejte skoro nic, hlavně nic nedělejte, prosím vás, jenom nastavte férové podmínky, my už si ten biznis dokážeme udělat, my už ten vítězný tým jsme, tak nám jenom dejte jasný a transparentní podmínky, protože, a to není samozřejmě výhruška, ale ten biznis už je tak velký, že prostě v momentu, kdy ty klacky pod nohy budou příliš velké, tak ono dneska tu firmu dělat ten biznis někde jinde je naprosto jednoduché. A tím, že Česko pro nás není hlavní trh, ty hlavní trhy jsou někde úplně jinde, tak bohužel by nezbylo nic jiného, než ten biznis zkrátka přesunout. A to je obrovská škoda, protože naši majitelé jsou z určitého plodu velcí patrioti, váží si toho, že to je tady, chceme kolem sebe budovat tu komunitu, protože tady vznikla. A to je za mě. Takže na tvoji otázku nechceme vůbec nic, jenom jasnost. To je všechno. Štěpán se tady profiluje jako ten hokej, jak vždycky potřebují zvýšit energii na hřišti, tak tam posílají energy boy, někoho, kdo tam prostě zvedne tu energii, tak Štěpán se nám tady profiluje jako ten energy boy. Já bych se zeptal, jakou reakci má pan viceprezident hospodářské komory na to? No, já nevím, jestli tady na to odpovídali ti, kteří teda jménem státu nenastavují ty rovné podmínky. A protože jsem tady nebyl, tak se těžko na to reaguje. No jasně, že to je nejlepší varianta, aby stát co nejméně do podnikání zasahoval i do téhleté oblasti, ale nějaké podmínky na finančních trzích a tedy při nakládání s finančními prostředky tady jsou a vztahují se tedy na všechny ostatní a máme tady nějaké regulační principy a regulační úřady, které se tomu věnují. Mám stále pocit, i po těch letech, kdy jsem se tomu, jak jsem tady říkal, 2018, myslím, to bylo naposledy, kdy jsem si na tohleto téma s mnohými, kteří se tomu věnují, povídal, tak si myslím, že právě na straně státu ta nedůvěra je stále tak obrovská a že se tuto nedůvěru nedokázalo překonat, že v tuto chvíli proto možná cítíte tu bariéru nebo ty nerovné podmínky, které tady jsou a nic nepomůže. Určitě ta konference k tomu může přispět a přispívá, ale daleko víc by tomu prospělo, kdyby ta práce byla intenzivnější a kdyby se teda tomu někdo mohl věnovat. Já nejsem úplně příznivec tedy budování nových úřadů, které by se tomu mohly věnovat. Já myslím, že těch úřadů máme až dost a že by naopak stálo za to trošku je urychlit, aspoň některé ty úřady. Možná je doplnit o nové profese, novou kvalifikaci lidí, kterou ty úřady prostě teď momentálně nedisponují. A to s tou důvěrou samozřejmě souvisí. Pokud žiju v nějakém světě a ten les je tak černý a tak na první pohled nebezpečný, tak se mi do toho, pokud nemám žádnou povinnost do toho lesa líst, tak tam prostě nepůjdu a nemám jediný důvod, proč mám riskovat, jestli tam na mě někdo vyskočí nebo nevyskočí. Navíc ještě za to nakonec budu odpovědný já, když se něco nepodaří, nebo když někdo zkrachuje, nebo když se to dotkne, nedej bože, spotřebitelů. Tak jako těch příběhů z finančních trhů přece je tolik, že ta obava, ten respekt, ta nedůvěra, možná i ze strany těch regulačních úřadů, je pořád tak velká. A to je mimo jiné na kryptoprůmyslu a na nás všech ostatních, kteří v tom vidíme příležitost pro české hospodářství, pro české mozky, pro lidi, kteří jsou úspěšní, tak aby jsme tu nedůvěru se pokusili odstranit. Proto jsem tady mluvil o té legislativě, o tom, že by to stálo za to prokopnout. Já bych směřoval a v těch úvahách, které já jsem měl, tak popravdě řečeno, já bych spíš stále uvažoval o tom, že by to měla být Česká národní banka, která by měla za tohle to nést tu nejsilnější odpovědnost, nehledat tedy nový úřad, ale hledat nový útvar uvnitř České národní banky, který by se tomu systematicky věnoval. To by byla cesta, kterou bych navrhoval já. Připadá mi lepší, efektivnější a smysluplnější i ve vztahu právě k narovnávání podmínek mezi dalšími hráči na finančním trhu.
A potom teda můžu přispět možná za hospodářskou komoru nějakou neotřepanou novou možná myšlenkou, co by možná bylo zajímavé. No je to průmysl. A v téhleté oblasti nepochybně všechno nebude zalito sluncem, všechno se nepovede a i v téhleté oblasti budou vznikat spory mezi podnikateli v oblasti kryptoměn a podobných nástrojů. A nakonec se to může dotknout i těch spotřebitelů. A přinejmenším v tuto chvíli tedy můžu nabídnout za hospodářskou komoru rozhodčí soud při hospodářské a agrární komoře, což je soud, který rozhoduje spory mezi podnikateli. Myslím si, že není tak velký problém v tuto chvíli, aby představenstvo agrární komory a představenstvo hospodářské komory dovolilo některé odborníky, kvalifikované odborníky, aby se stali rozhodci a mohli rozhodovat spory, které třeba v oblasti kryptoměn budou vznikat. Mohli bychom být možná první takový soud na světě, nevím, třeba existuje, ale možná, že bychom třeba takové prvenství třeba v Evropě alespoň mohli utrhnout. A to je udělatelné, má to jednu jedinou podmínku. Že samozřejmě do těch smluv mezi podnikateli, protože rozhoduje primárně spory mezi podnikateli, dřív rozhodoval dokonce i spory se spotřebiteli, tak ten rozhodčí soud potřebuje tu rozhodčí doložku mít v té smlouvě mezi podnikateli. Tak to je oboustranná jako nabídka, že pokud by podnikatelé měli schopnost tedy do těch smluv, které uzavírají v téhleté oblasti, dávat rozhodčí doložky a tím příslušným rozhodčím soudem by mohl být právě rozhodčí soud při hospodářské agrární komoře, tak potom zase my budeme potřebovat kvalifikované lidi, kteří by takové spory rozhodovali a samozřejmě tím bychom mohli budovat další jako znalostní bázi, kompetenční bázi třeba i v téhleté oblasti, která dřív nebo později prostě soudy budou nebo jsou určitě a budou do budoucna v téhleté oblasti a tím bychom mohli za hospodářskou komoru pomoci. Kromě toho, že budeme rádi lobovat za změnu legislativy, která by to mohla nějak odblokovat. Děkujem. Já jsem vám sliboval, že pan viceprezident vytahuje nové koncepty v reálném čase. A v tom předchozím programu zvlášť František Vinopal měl obavy o to, jestli to licenční řízení v České národní bance bude schopný dostatečně rychle reagovat a případně ne, jaké jsou konsekvence. Moje takové jako pohled na to byl, že Česká národní banka, myslím, že kolega už tady není, tak samozřejmě zdůrazňoval kvalitu toho řízení, aby vyfiltrovali ti, kteří mají nebo nemají dostat licenci. Ale myslím si, že nevnímal dostatečně intenzivně ten časový rámec. Protože pokud ta licence nevznikla dostatečně rychle, tak vznikla někde jinde. A já mám pocit, že mi říkal Štěpán, že máte jednu firmu, kterou jste museli dát někam jinam, chceš to komentovat? Můžeme k tomu připojit náš pohled. My po těch zkušenostech, které prožívají kolegové, kteří tou cestou byli ještě před náma, protože Satoshi Labs, my jsme vznikli s tím hardwarem, to znamená pro vysvětlení, jak ten příběh šel. My jsme začali toho hardwaru, Trezor, následně jsme si řekli, pojďme se zabývat i těmi finančními službami. A to je právě to pole, kdy jsme, řekněme, najednou v oblasti, která je nejasná a s velkými riziky. To znamená, po zkušenostech kolegů v České republice, my jsme se rovnou rozhodli vůbec neusilovat o tu aktivitu v České republice, zvolili jsme jinou zemi, konkrétně je to Litva, a to z toho důvodu, že zkrátka ty pravidla, tam nebyly daňové výhody, tam nebyla prakticky žádná výhoda pro nás, faktická, bylo to naopak mnohem drahší, mnohem více úsilí to stálo, ale byla tam jedna jediná podstatná věc, a to je, ty pravidla byly absolutně jasné, bylo tam před náma dalších desítky firm, které zkrátka prošly tím procesem i finančním, a není náhoda, že i ty velké fintechové firmy sídlí právě v podobných státech a zkrátka šli jsme jinou cestou. A tady budu naprosto konkrétní, nedávno jsme se o tom bavili s kolegy, no pokud by se v Česku povedlo tu MIKu pořádně uchopit a ta licence by bylo možno získat v Česku, no první, co uděláme je, že tady tu litevskou entitu přesuneme do České republiky. To bude absolutně první krok, který tady můžu veřejně slíbit, že bychom hned udělali. Ale já vám řeknu, my jsme realisti a tím, jak ten biznis děláme, tak ať se na mě nikdo nezlobí, ono, ten čas, to, co zmiňoval Alex, je hrozně důležitý prvek a ono to svádí tady v Senátu, historická budova se bavit 12 měsíců sem, 18 měsíců tam, možná příští generace, ale to takhle, my ten biznis děláme denně, tam měsíc rozhoduje 3 měsíce, 6 měsíců, vy si prostě nemůžete dovolit na tom trhu nebýt, nebo být v nejistotě, že za rok v tom biznisu nebudete, takže podle mě jako ten akcent té rychlosti, to je to podstatné a samozřejmě nám by se líbilo tu společnost vrátit do České republiky, konkrétně tu, co dělá ty finanční služby, což je malá část toho holdingu, zdůrazňuju zbytek firm, všechny jsou v České republice. Ale já se opravdu obávám, že to nebude možné, protože ty podmínky budou nejasné a bude to trvat.
Tak my tady startujeme tu konverzaci a ještě jednou poděkuju, nevím, kde je Ista, kde sedí Eda, za to, že vytvořili vlastně to fórum a doufujeme, že se to změní. Já myslím, že to je ten důvod, proč vlastně asociace zmiňovala a otvírala tu konverzaci s tím alternativním návrhem, že by možná mohla se použít například komise pro cenné papíry a znovu i oživit něco podobného, jenom by se vyval ten tlak na tu diskuzi a aby se ukázalo, jestli Česká národní banka bude schopná ty licence dělat tak, aniž by vyháněla ty firmy ven, jako se to stalo Štěpánovi. Romane, ty chceš něco říct? Já bych jenom chtěl doplnit Štěpána. Když se podíváme na české bankovnictví, tak co se klientů týká, tak asi 70% je vlastněno matkama ze zahraničí. A když se podíváme na bilanční sumu, tak je to až 90% bilanční sumy v České republice vlastní zahraniční matky. Já se bojím, že v tom kryptu to může dopadnout podobně. Je to jeden z nejziskovějších sektorů finančnictví vůbec a pokud se k tomu nepostavíme aktivně a čelem, tak to zahraničí toho využije a my tady zase ostrouháme a budeme zase montovna a nádeníci pro zahraničí. Jo. Takže kapitál v kapitalismu je to nejdůležitější, pojďme se k tomu postavit čelem, pojďme pro to něco udělat. Skvěle, děkujem. Nám teďka zbývá ještě asi 10 minut do konce panelu a my otevřeme samozřejmě ještě fórum pro dotazy z hlediště, určitě 5-6 minut. Ale mě napadla ještě jedna věc, já jsem viděl, jak Česká národní banka byla velice flexibilní a nahradila tady před panelistu na předchozím panelu bez smrknutí oka. Tak já tady trošku překvapím jednoho člena naší delegace v hledišti, to je Martin Kuchař, který tam sedí, protože podle mě on a jeho bratr reprezentují taky tu podnikatelskou sféru velice intenzivně v České republice. A například Martin vybudoval světově největší na anglicky mluvící bitcoinovou konferenci, 2000 lidí, to je největší věc na světě, která se děje v anglickém jazyce, a teď plánují největší evropskou konferenci v Praze, takže oni se snaží a vytvářejí tu konverzaci a přivádějí zpátky do Čech, kde třeba v roce 2012. Tak Martin, kdyby si chtěl chvilku k mikrofonu, a malinko nám řekl tvůj rychlej pohled na ten biznis, jak ho vidíš ty a jak jako vy vlastně, kteří přinášíte dohromady ty různé strany. No nebo pojď semka vlastně, no, to je super. A ukáž, jak umíme improvizovat taky jako Česká národní banka, jo. Děkuju, to je překvapení. Jsem teda v podobně překvapené pozici, jak předchozí náhradník. Děkuju za to. Každopádně ano, je to tak. A já, než bych chtěl mluvit vyloženě o naší konferenci, já bych se vlastně chtěl chytit spíše toho tématu a znovu zakcentovat to, jak jsme jako Česká republika opravdu bitcoinové údolí celého světa. A ono je to velmi málo známé téma, jak mezi bitcoinery, tak o to méně známější mezi tou laickou nebo i odbornou veřejností z jiných sektorů. Těch důkazů už tady zaznělo mnoho. Je to první hardwareová peněženka, která kdy byla vyrobená a je masivně používána po celém světě. Satoshi Labs, je to General Bytes, světově nejúspěšnější výrobce bitcoinových automatů, používají se po celém světě. Je to společnost Brains, která vlastně udává směr celému odvětví bitcoinové těžby po celém světě. Sídlí tady také v Praze. Je to mnoho standardů, které vlastně utvářejí a jsou adaptovány po celém světě do bitcoinu a ty standardy vznikají opět tady v Praze. A podobně, vlastně stejné prvenství drží vůbec první bitcoinová konference na světě, která kdy byla uspořádána, tak bylo to zase tady v Praze už v roce 2011, čili v naprostých začátcích, kdy vlastně o bitcoinu se vůbec nevědělo. Takže ty chytré mozky kolem toho bitcoinu, a teď já se vždycky sebe ptám, jestli je to v rámci té naší historie, kdy jsme prostě museli mít ty zlaté české ručičky, protože jsme si nikde nic koupit nemohli, tak jsme si to radši vyrobili sami, jestli je to vlastně nějaký odkaz minulých generací. Nicméně ten fakt je, že tohle se opravdu děje. A my jsme si před pár lety všimli, že když se daří utvářet v Česku tohle odvětví a posouvat ho, a ti lidé ty produkty používají, takže ale chybí platforma, na které by se tyhle dva světy, ty odborné a ty laické, dokázaly spojit a mohli se více bavit o tom, co ten bitcoinový prostor vlastně opravdu potřebuje, co jsou ty reálné potřeby těch lidí, těch zákazníků, těch koncových uživatelů, kteří jsou nakonec ti, kdo vlastně investují své prostředky pro to, aby ty firmy mohly mít takové tržby a mohly takhle významně růst. Takže jsme vytvořili malou komunitní konferenci v roce 2020, byl to takový experiment. Za 3 roky se z toho stala největší neanglicky mluvící konference na světě.
Děláme ji v Ostravě, odkud pocházíme původem, máme to tam rádi. Nicméně naplnili jsme vlastně největší přednáškovou halu v Ostravě, 2000 návštěvníků, všechny ty firmy, o kterých jsem mluvil, a z toho malého komunitního setkání se vlastně stala akce, na které se sjíždí už i lidé z Polska, z okolních zemí, a považují to jako takovou základnu, kdy ví, že se minimálně jednou ročně budou moct opravdu setkat tváří v tvář a přesdílet ty svoje zkušenosti a setkat se s těmi odborníky, kteří ten směr udávají. A my jsme se setkávali i s dotazy ze zahraničí, jestli teda můžeme dát prostor i zahraničnímu speakerovi kratší. Takže long story short, letos v červnu v Praze pořádáme největší bitcoinovou konferenci evropského formátu. Je to English First konference pro 10 000 návštěvníků, na které už teď můžu říct, že bude 120 speakerů a 100 bitcoinových firm z celého světa. Opravdu přetváříme tady z naší české pozice to, jak je Bitcoin vnímán v celém světě, takže není vůbec třeba se podceňovat a myslet si, že je to něco, co se nás netýká, je to tady a máme mnoho důkazů, že je to reálná věc. Děkuju. Děkujeme moc, Martine, díky. A já bych teďka dal teda slovo, jestli má někdo chuť se na něco zeptat, tak mikrofon je váš. A kromě Pavla k tomu můžou k tomu mikrofonu úplně všichni. Tam si hlásí, výborně. Dobrý den. Pardon. Já jsem se chtěl zeptat zástupců... Můžete prosím vám představit, jenom děkuji. Pardon, Radim Iván, omlouvám se. Chtěl jsem se zeptat zástupců toho kryptobiznesu, protože řešíme, jakoby nějakým způsobem se bavíme o regulacích a tak dále. Je něco ale, co by vám pomohlo, protože jste samozřejmě startupy, nebo tak to já vnímám, moderně fungující firmy, co by vám pomohlo ve smyslu pracovního práva nebo, já nevím, zaměstnaneckých akcí nebo něčeho takového, co řešíte. Třeba z pohledu státu není dořešeno, jsou tady lidi, viděl jsem tu poslance a tak dále. Myslím si, že by to taky mohlo zaznít. Děkuju. Děkuju za ten dotaz. Když se teď zamýšlím, tak nenapadá mě vyloženě oblast, kde bychom vyloženě potřebovali nějakou pomoc. Já si myslím, že a to je vlastně cíli toho, nebo ta message, kterou se snažím říkat, my jsme úplně standardní firmy, jako jsou v jiných oborech. To znamená, ty stejná pravidla, co aplikujeme v jiných sektorech, ty stejné férové postupy, tak aplikujeme i na nás v tom našem segmentu a my jsme s tím vlastně úplně spokojeni. To znamená, nemyslím si, že je tady problém. Samozřejmě, co je velké téma, tak je ten stav těch odborníků. To znamená, když to už nesouvisí s právě, s tím stát nic neudělá, ale myslím si, že jako prostě nedostatek opravdu kvalifikovaných, schopných lidí, na to narážíme úplně všude. A myslím si, že bychom měli tomu jít naproti i z pohledu toho státu, ať už to je podpořit ty obory, které mají ale aplikovanou třeba kryptografii. Protože jedna věc je být odborník, teoretik, druhá věc je opravdu mít konkrétní skill, který můžeme použít v produktu, ten prodat, mít na tom nějaký zisk a potom tady z toho něco utvářet. Ale na první dobrou nenapadá mě k tomu dotazu oblast, kde bychom chtěli pomoct. Já jenom doplním, vy jste to zmínil, ten zaměstnanecké akcie, takzvaný Employee Share Option Program, nebyl schválen zákon a nám to teda činí obrovské potíže, protože jsme s tím počítali a to prostředí v České republice zase jedno z nejhorších v Evropě a ten program fakticky vůbec nejde realizovat. To je obecný problém pro všechny startupy, ale samozřejmě se to týká i tohohle průmyslu. Další dotaz z hlediště? Jsi poslední šance, poslední možnost. Děkuji za slovo, Daněk Michal. Já bych se možná zeptal pana Zajíčka, protože přece jenom poslanec vládní strany ODS a pan Stanjura je teda ministrem financí. A ona se tady celý den teda bavíme o regulaci a o potřebě jako postavit ty věci jako najisto, třeba i v tom daňovém sektoru nebo v tom daňové oblasti. A mně připadá jako nejlogičtější, kdyby teda vlastně ty věci jako v daňovém prostředí jako měly jako vycházet teda z ministerstva financí a jestli teda nevíte o tom, že se teda připravuje nějaký jako návrh teda právní úpravy jako třeba pro to časový test nebo pro ty daňové pravidla, protože na internetu a všude jako se diskutuje o tom, že jako ty daňové pravidla jsou vyloženě nejasný pro všechny, pro podnikatele i pro spotřebitele, tak si myslím, že by
tedy mohlo s tím něco udělat, třeba ministerstvo financí. Děkuju. Zkusím odpovědět, jsem bývalý poslanec, nejsem poslanec, ale samozřejmě s panem ministrem financí mám možnost mluvit i z titulu funkce viceprezidenta Hospodářské komory. A otázka zjednodušení daňového řádu a postavení na jisto některých věcí je velké téma, které mimo jiné Hospodářská komora se snaží a bude se snažit do budoucna prosazovat. Nejenom pro kryptoprůmysl, ale pro jakýkoliv další průmysl. Jako složitost daňového řádu je téměř pověstná u nás a jednoduché to není. Na druhou stranu je potřeba si říct, ono to úplně tak jednoduché být jako nemůže. Takže je to vždycky hledání nějakého kompromisu. Že bych v tuto chvíli jsem měl možnost mluvit s panem ministrem financí o tom, že by se chystalo na ministerstvu financí něco v narovnání podmínek, třeba daňových nebo jiných pro kryptopůmysl, tak to jsem s ním skutečně nemluvil a nevím o tom, že by se něco chystalo. A vzhledem k tomu, že ministerstvo financí je dnes tedy zahlceno úspornými opatřeními a přípravou tedy legislativních opatření k úsporám ve veřejných rozpočtech, tak si myslím, že veškerá síla je napřená na ministerstvu financí právě tam. Ale můžu slíbit jednu jedinou věc, řeknu mu to a budu i za Hospodářskou komoru tlačit na to, aby se případně tedy takhle koncepční věcí, a říkám nejenom pro kryptoprůmysl, ale i pro další, někdo na ministerstvu financí věnoval. Tak máme čas ještě pro jeden krátký poslední dotaz. Jdi tam, Pavle, jdi do toho. Je to na tobě, nebo ne? Tak máme ještě jeden, tak ne. Dobrý den, jmenuji se Martin Pilař a já si myslím, že tady zaznělo dost argumentů nebo dost informací o tom, že v podstatě ten ban na ty kryptofirmy je sektorový. Že to nejsou jenom směnárny, že nejde jenom o AML, viz Satoshi Labs, který dělá kusy hardwareu, a přesto mají problémy s tím, že strachují se o vlastní existenci a o vlastní účet. Ne tedy o existenci, ale spíš o ty účty. Myslím si, že by bylo na místě, aby stát vyjádřil trochu podpory svým stávajícím institucím, než vytvářet nějaké nové úřady, a podpořil třeba úřad pro kontrolu hospodářské soutěže v tom, aby ten sektor trošku víc bránila. Vím, že Česká kryptoměnová asociace se vlastně už obrátila na úřad vícekrát, ale myslím si, nebo mám z těch odpovědí toho úřadu ten dojem, že ten úřad se cítí poměrně slabý a necítí podporu toho státu proti těm silným bankám. Jo, a myslím si, že by tady se dalo udělat mnohem víc, aniž by se muselo vytvářet něco úplně nového. Takže já bych se nechcel reagovat, nebo na to umí někdo reagovat. Já myslím, že to bylo... Já jenom řeknu jednu věc. Mě dneska teda překvapilo, musím říct, že když jsme poslouchali pana kolega z České národní banky ráno, tak vlastně já jsem si to napsal. Říkal, že vůbec nerozumí tomu, proč banky nedávají tomu průmyslu účty. A pak poslanec zrovna říkal, hele, já fakt nevím, proč ty banky to nedělají. Jo. A tak jsem si říkal, možná, že nám tady někdo v té místnosti chybí, aby jsme se ho zeptali, protože z lidí, kteří jsme tady měli, jsme odpovědně dostali, ale děkujeme za ten. Já mám taky ten pocit, zazněly korespondenční banky, to samozřejmě víme, nikdo pořádně neví, kdo na ně má nějakou páku. Je to taková patová situace. Já to nechci zlehčovat, protože já znám ty story a mluvím s lidmi, kteří se v noci budí spocený a děsí se, že jim ráno přijde ta SMSka o tom, že jejich poslední účet byl zavřený. Jo. A to je reálný život těch lidí, co ty biznesy operují. Tak prostě žijou. To si myslím, že je naprosto nepřijatelný v roce 2023 v České republice, v Evropské unii. No. A myslím si, že je nepřijatelný zavírat účty firmám, které jenom dělají hardware. Tam se asi shodneme všichni. A nikoho to tady nezvedá ze židle, to mi připadá trošku zvláštní. Já myslím, že nás to za židle určitě zvedne. Děkujeme. Tak to byl poslední dotaz. Já teďka teda krátce, než vás všechny pozveme na oběd a uzavřeme konferenci, tak jenom tak krátce zhrnu, co já jsem si odnesl z toho našeho panelu a z té předchozí diskuze. A musím říct, že mě to velice příjemně překvapilo. Samozřejmě to prostředí toho rytířského sálu je fantastický. Je teda škoda, že někdo nepřijel na tom koni, těma dveřma, jak nám slibovali, že se to dřív používalo. A tak první věc, která si myslím zazněla několikrát, a ta její síla je asi v tom, že se ukázalo, že to je sdílený napříč celým politickým spektrem,
protože jsme to viděli o tom prvním panelu, je, že ten potenciál České republiky a ambice stát se centrem Evropské unie je reálný, stojí na pevných základech a vlastně nikdo v průběhu toho dne se proti tomu neohradil. Ani z hlediska schopností, ani z hlediska regulací nebo z hlediska rizik. To si myslím, že je velice silná message a opakuju, byl jsem velice příjemně překvapený, že se podařilo sem dostat takový významný osobnost českého politického života a oni se takhle zhodli vlastně a navzájem se podporovali v tom, že to je důležitý. Důležitý je, co nám tady řekl Štěpán asi 10krát, že nic od nikoho nechtějí, jo? Já to trošku zasměšňuju, nicméně. Je pravda ta, že etos tohohle průmyslu je jiný než obvykle. Tam není nikdo, kdo by běhal a chtěl nižší sazby daně z DPH, nebo by chtěl vyšší dovozní cla, nebo by chtěl nějaký dotace, nebo by chtěl nějakou ochranu. Nic z toho neuslyšíte od těchto kluků a děvčat, co tam pracují. Oni chtějí jasný pravidla, aby někdo nalénoval to hřiště, postavil tam ty pomezní rozhodčí a toho hlavního a ty kamery do ty branky a mohli hrát tu hru. Protože my vidíme, že ji umí hrát skvěle a není absolutně důvod, aby jsme jim to neumožnili. Tam ty dvě věci, které asi jsou nejakutnější, když má někdo povinnost a nutnost vytvořit si ke svému podnikání bankovní účet, měl by mít reálnou šanci ho získat. Nemá. Proč? Když se podíváte na spektrum všech aktiv v České republice, jakým způsobem je s nima zacházeno, tak je tam jedno, které je naprosto diskriminovaný, a to je digitální aktivum. A mluvilo o tom mnoho lidí dneska. Ať je to časový test, hodnotový test, účetnictví. Proč? Jaký je k tomu důvod? A Mika je příležitost v automobilovém sportu. Je takový úsloví, tam se říká v angličtině when flag drops, bullshit stops. To znamená, když se mávne praporkem, tak se musí začít závodit. A to, že Mika byla minulý týden přijatá, je do určitě mít takový mávnutí velkým praporem startovací line, protože celá Evropa teďka se bude dívat na to, co s tím průmyslem budou dělat. Všichni máme ten hlavní rámec společný, ať už se nám tam něco líbí nebo nelíbí. Já jsem dal Františka, jestli už to přečetl, říkal mi v pátek, jsem na stránce 477, ještě mi zbývá 120, takže já ještě čekám, až se dobereme konce. Ale to odstartovalo ten závod, kdo vytvoří v Evropě prostředí, který bude magnetem nejenom pro Evropu, ale jak jsem říkal předtím, i pro i potenciálně světové firmy. Takže já jsem z té konference velice příjemně naladěný. Myslím, že jsme tady měli skutečně autentické hlasy z průmyslu. Kluci, kteří žijou denně v tom průmyslu, dělají už. Ty čísla jste slyšeli, Štěpán nám dokonce odhalil, kolik zaplatili. A to byl jenom daň z příjmu. To nemluvím o všech ostatních odvodech. Jo. Stovky milionů už teďka platili v roce 2021. A slyšeli jsme taky velice silný hlas rozumu od pana viceprezidenta Hospodářské komory. A už viděl zřejmě to, co přichází před 3-4 lety. A myslím, že tady startujeme něco, nějakou vlnu, nějakou energii a podaří se nám to dotlačit dál. Takže já bych na této pozitivní notě asi ukončil obsahovou částku té konference. Rád bych poděkoval našim panelistům, kdybyste se mohli ke mně připojit a tleskat jim ještě jednou. A rád bych poděkoval Edu Kožišníkovi a Efektivnímu státu, že našli odvahu do rytířského sálu Senátu parlamentu České republiky přinést téma, jako je krypto, a ještě ke všemu se jim podařilo ten sál naplnit, tak za to si myslím taky zaslouží potlesk. Našim spolupracovníkům, kterých tady bylo nemálo, i těm mladým, kteří pracovali v tom nejlepším smyslu jako dobrovolníci a organizátoři této konference. Děkuji moc. A jste všichni zvaní na oběd. To je všechno. Hezký den a děkuji za účast. Děkujeme.